bychom hlasovali navržený program tak, jak je předložen radou. Otevírám rozpravu k navrženému programu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme schvalovat navržený program po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, program byl schválen. Prvním bodem je rozbor hospodaření naší městské části za 3/4 letošního roku, včetně roční účetní závěrky. Rozbor byl zpracován na základě účetních sestav rozborových rozpočtových předpokladů, čerpání výdajů a plnění příjmů. Hospodaření městské části skončilo za 3/4 přebytkem výši 25 milionů korun. Výběr hospodaření je celkově charakterizován nečerpáním prostředků na realizaci plánovaných investičních akcí hrazených z prostředků z prodejů technologických celků, bytových a nebytových jednotek. Nejvíce finančních prostředků směřovalo v prvním až třetím čtvrtletí především do vlastní školství, vlastní životního prostředí a na zajištění činností spojených s výkonem státní správy a samosprávy. Příjmy rozpočtu. Celkové příjmy byly schváleny ve výši 805,5 milionů korun. Při průběhu prvního až třetího čtvrtletí byly příjmy navýšeny na část 882 milionů a skutečné plnění dosáhlo výše 297,3 milionů korun, čili 33,7% upraveného rozpočtu. Daňové příjmy byly naplněny ve výši necelých 40 milionů korun, to je zhruba 80% schváleného rozpočtu. Procentní plnění daňových příjmů odpovídá danému období. Mírně vyšší plnění nastalo u místních a správních poplatků. Nedaňové příjmy byly naplněny ve výši 3,6 milionů korun, to je zhruba 75% upraveného rozpočtu. Třídu naplňovaly především příjmy z přijatých úroků, z běžných účtů městské části, platby od pojišťoven na pojistné události, odvody příspěvkových organizací, sankční platby a nájemné za pronajaté prostory v radnici. Kapitálové příjmy byly přijaty v částce 1,5 milionu korun, jedná se dar od společnosti Luka Residential, který je určen na výstavbu nových parkovacích míst v ulici Kettnerova a na úpravu ploch pro parkování ve spojce v ulici Kolojstrachova. Přijaté transfery byly plněny ve výši cca 252 milionů korun, to je zhruba 30% upraveného rozpočtu. Neinvestiční transfery v rámci souhrnného dotačního vztahu probíhaly v souladu s plánem, stejně tak i transfer od hlavního města Prahy. Převody ze zdaňované činnosti byly realizovány v částce zhruba 28 milionů korun, z toho byly převody prostředků na krytí výdajů hlavní činnosti ve výši 6 milionů korun. Celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 272 milionů, což je zhruba 30% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 209 milionů korun, to je zhruba 60% upraveného rozpočtu. Investiční výdaje byly čerpány ve výši 62 milionů korun, to je asi 11% upraveného rozpočtu. V průběhu prvního až třetího čtvrtletí 2015 byly z prostředků z prodeje technologických celků bytových a nebytových jednotek čerpány částky na jednotlivé akce schválené zastupitelstvem. V druhém tabulkovém přehledu, který následuje za důvodovou zprávu, jsou tyto výdaje součástí čerpání příslušného odboru v tabulkách, které jsou označeny UZ12, UZ18 a UZ14. Akce, u kterých nedošlo v roce 2015 čerpání prostředků v rozboru, nejsou uvedeny. Zůstatek fondu rezerv a rozvoje k 30.9.2015 byl zhruba 16 milionů korun. Fond byl navýšen rozmazáním darů od firmy Luka Residential ve výši 1,5 milionu korun a Škofin ve výši 100 000 korun. V prvním až třetím čtvrtletí byly čerpány finanční prostředky ve výši 1,2 milionu. Čerpání sociálního fondu probíhalo dle zásad. Na rok 2015 byl odsouhlasen rozpočet tohoto fondu ve výši 1,7 milionů. V průběhu prvního až třetího čtvrtletí byl fond navýšen o 61 tisíc a k 30.9. bylo čerpáno 1,2 milionů. A to na stravné, penzijní připojištění pro zaměstnance úřadu a uvolněné zastupitele, dětské rekreace a rehabilitační poukázky.
Zůstatek fondu občanských obřadů k 30.9. byl 44 000 Kč. Fond je určen na úpravu zevnějšku pracovníků úřadu a členů zastupitelstva. Na rok 2015 byl schválen rozpočet tohoto fondu výši 40 000, čerpáno bylo 18 000 Kč. Úvěr na radnici městská část splatila, jednorázová úhrada byla ve výši 49 milionů korun, byla provedena ke konci června roku 2015. Středisko sociálních služeb, hospodaření probíhá podle plánu, hospodaření hlavní činnosti skončilo ztrátou ve výši 214 tisíc, hospodaření celkové činnosti doplňkové skončilo v zisku 370 tisíc korun, čili celkový hospodářský výsledek za první tři čtvrtletí je zisk ve výši 103 tisíc korun. Zdaňovaná činnost Prahy 13 měla celkové výnosy za první tři čtvrtletí ve výši zhruba 45 milionů a náklady dosáhly výše zhruba 19 milionů korun. Za první tři čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti ziskem ve výši 26,7 milionů, což je téměř 180% ročního plánu. To stručnému úvodu otevírám tomuto bodu rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Souhlasím, že výbor hospodaření probíhá zhruba podle schváleného rozpočtu, kdy tam nejsou nějaké velké mimořádnosti. Některými věcmi bych se na tom trošku zamyslel. Tím prvním je, že účetně hospodaření probytkové máme mírný deficit na 7 milionů korun. No, to je tam se většině asi 20 milionů korun vlastní a což je víc než to, milionů korun zhruba reálně deficitní. Druhá věc, příjmech rozpočtu důvodový zprávy se uvádí za první čtvrtletí příděl tři, nejsou žádné příjmy, ale by tam byly za první až třetí čtvrtletí máme příjem asi 2,5 milionů korun z této třídě. To je chybička. V hospodaření vidím určité problémy v položce opravy a údržba, zatímco na základní a pražské školách je opět situace, kdy jsme naplánovali reálně nízké částky a nyní byly zvýšeny jednou, dva, půlkrát, tak naopak zase u poliklinik a bytů se plánují částky, které se daleko nechodí. Mám se si vědět, že nám to udržuje, když by nám bylo trpící zastavu budov. Jsou tu některé položky čerpání rozpočtu, jako vysoké dotace z Evropské unie, jako například mobilní aplikace nebo digitální tajní úřad, který mají na situacích čerpání nula. Což je jako, tam ty projekty jsou ukončené, ty myslím, že jsou ukončené. Tam se, co bude s tím aplikacemi, tam se bude s těma dotacema, jestli nehodně u něj přijdeme. Školy a školky hospodařej na ty možnosti pro mě, na ty špatné možnosti, ty platy je dobře, ovšem tento soubojku podfinancované. Zvěřko sociální služeb je kusu, obávám se všichni jedné věci, je tím, že se ta dokonce podfinancová zajímavé do podzimní kusu, kdy tam bude určitý výpadků, Děkuji. Tak vy jste správně řekl v tom příspěvku před těmi posledními větami, že toto bude doučtováno v tom čtvrtém čtvrtletí.
že vždycky je to samozřejmě percentuálně se to někde liší, někde není dočerpáno, respektive projekt je zrealizován, ale ještě není doplacen a podobně. Neplnění v opravách bytů a poliklinik souvisí skutečně potom s reálným stavem. My někdy, když plánujeme tyto věci, tak potom, když se na ty konkrétní opravy, tak se zjistí, že třeba není nutné to dělat a někdy je naopak potřeba přidat. Nechal bych reagovat paní tajemnici ohledně té mobilní aplikace a evropských fondů. Tam ty projekty, když budou končeny, vzhledem k tomu, že se některé věci už předfinancovaly, tak opravdu to čerpání rozpočtu je takové, které tam je v té tabulce. A nehrozí to, že bychom přišli o dotace z evropských fondů na tyto konkrétní projekty. Dále pan zastupitel Opatřil. Dobrý den, děkuji za slovo. V kapitole 8 hospodářství je zmíněno čerpání prostředků na právnické služby spojené s výběrovým řízením na rozšíření kamerového systému. Náš zastupitelský klub letos uvítal a podpořil snížení rozpočtu na kamery o 20 milionů, nicméně to už je záležitost asi půl roku zpátky, proto bych se chtěl zeptat, jak se projekt kamerového systému vyvíjí aktuálně. Děkuji. Poprosím vás do zápisu. Děkuji, tak aktuálně se to vyvíjí, takže odešli již několikátý dopis v souhledu s usnesením zastupitelstva městské části na hlavní město, zda je připraveno převzít si v případě realizaci provoz kamerového systému. Zatím je to bez reakce, čili nic se v tuto chvíli nezměnilo. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já jsem chtěla teď jenom krátce objasnit stanovisko našeho klubu k těmto vlastně prvním těm finančním tiskům. Kdy my se zdržíme se, já už jsem to tady opakovala, se vlastně opakuji, říkala jsem to trochu minule. Prostudovali jsme si to, nicméně nemáme opravdu přístup k těm podrobnějším informacím, které se projednávají ve finančním výboru. Já bych prosila tohle taky teda doslovně do zápisu, protože jsme se i snažili do finančního informace ze finančního výboru získat. Náš kolega Tomáš Murňák si vlastně ve svém vlastním volnu vyrazil dopoledne na jednání finančního výboru a finanční výbor vlastně si odsouhlasil, že je to jednání uzavřené. Takže opravdu je i znemožněno jako členům zastupitelstva se ve svém, jak říkám, ve svém volnu jednání výboru účastnit, takže myslím si, že to teda opravdu není hodný ani občanských, ani sociálních demokratů, nicméně takováhle skutečnost tady je, že my se zdržujeme. Jenom doplnění, žádné jiné informace, než jsou tady v zastupitelstvu, nejsou. Čili kdybyste si neudělali čas ve svém volnu, tak jiné informace byste nedostali, než máte tady na stole. Pan zastupitel Hadrava. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se vrátil na pana kolegu Patřila ohledně kamerového systému. V rámci hlavního města Prahy se připravuje koncepce, která teď už dneska bude probírána opětovně na výboru bezpečnostním s tím, že dokud nebude dopracována řádně, to znamená, pokud nebudou známy všechny dotační vztahy, k tomu to znamená finance, tak nebude puštěno vlastně víceméně kamerový systém, byl vypuštěn z Prahy 13 zvonického kamerového systému. Děkuji, takže to jsou, myslím, informace vyčerpávající. Končím rozpravu tohoto materiálu a přikročíme k hlasování o rozboru hospodaření. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak by se zdržel? Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 12, děkuji. Bodem číslo 2, rozpočtové změny za měsíc září až listopad 2015. Rozpočtové změny jsou podrobně uvedeny v tabulkách, prošlo finančním výborem, jsou to ty materiály, které byly ve finančním výboru, žádné jiné tam nejsou, bylo rozpočtovým výborem schváleno a já otevírám tuto rozpravu. Rozpravu končím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat.
Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, nikdo proti, zdrželo se 12, děkuji. Bodem číslo 3, změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firem, taktéž materiál, který byl finanční výboru, prošel radou, veškeré tabulky a podrobnosti jsou uvedeny v materiálu a zastupitelstvo by mělo si tento materiál na vědomí. Do rozpravy se hlásí pan zastupitel Zeman. V zásadě opakuju to, co už jsem řekl, pro hospodaření za první tři čtvrtletí. Mám za to, že náklady na údržbu a opravy u poliklinik a bytů jsou jisté. Ono v zásadě, já jsem na to pozornil, nebo hovořil i v tom materiálu předešle, oprava a údržba u bytů, ale zejména u poliklinik se nám mění z toho důvodu, že ty polikliniky byly kompletně zrekonstruovány, včetně vnitřního vybavení, čili ty částky jsou nižší proti těm letům, kdy polikliniky ještě nebyly kompletně udělány, takže proto ta částka taková. Dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 12 se zdrželo, nikdo nebyl proti. Dále rozpočtové provizorium městské části Praha 13, to v zásadě technický materiál, který vychází z toho, že ještě není schválen rozpočet hlavního města, my musíme vyčkat schválení rozpočtu hlavního města. Samozřejmě náš rozpočet již máme připraven, ale nemůžeme ho ještě schválit, protože nevíme, jak bude schválen a v jakých parametrech rozpočet hlavního města. Teoreticky by mohlo dojít ještě nějakým úpravám, možná i prakticky. Takže technický materiál, který chceme mít schválen, abychom příští rok mohli postupovat do dalšího zastupitelstva v rozpočtovém provizoriu, abychom pak následně, doufejme, mohli schválit standardní rozpočet. Pan zastupitel Zeman. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, děkuji. Bodem číslo 5 je informace o výsledku zhodnocení volných peněžních prostředků městské části Praha 13. Opět materiál, který dostáváme každé zastupitelstvo a je zde vidět, kde, v jakém ústavu máme uloženy finanční prostředky a jaké je tam úročení. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat. Je prosím pro. Kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 6 je uzavření smlouvy a smlouvy budoucí o převodu nemovitých věcí, včetně příloh na základě výběru nejvhodnějších nabídky. Nadlimitní veřejné zakázky na stavební práce zadané v otevřeném řízení pod názvem pořízení domů s pečovatelskou službou. Rekapitulaci tohoto materiálu bych chtěl říci, že ještě někdy před 8 lety vznikal projekt výstavby, začal vznikat projekt výstavby domů pro seniory na Praze 13, původně na místě Ujstrachova, otočka autobusů, který mělo zrealizovat hlavní město Praha, které nechalo vytvořit projekt. Následně probíhala jednání s hlavním městem, protože projekt je hotov, je hotové stavební povolení, územní rozhodnutí stavební povolení. Nejprve jsem jednal a celá řada z nás jednala s tehdejším primátorem Svobodou a vedením radnice, respektive původně s primátorem Bémem. Tam se podařilo dotáhnout ten materiál při stavebním povolení. Poté s primátorem Svobodou, kde nedošlo k dohodě nebo uvolnění finančních prostředků na realizaci. Následně s primátorem Hudečkem, kde taktéž nedošlo k uvolnění finančních prostředků a k realizaci. Poslední jednání bylo
s paní primátorkou Krnáčovou, kde došlo k tomu, že nám bylo přislíbeno, že by v této lokalitě mělo dojít k realizaci. Nicméně po těch 8 letech stále nevíme, zda skutečně to tak bude nebo nebude, vzhledem k přípravě rozpočtu hlavního města a podobně. Proto jsme se rozhodli někdy před 2 lety, to ještě byla na radnici hlavního města koalice vedená TOP 09, tak jsme se rozhodli, že vyhlásíme výběrové řízení na pořízení domova pro seniory v režii městské části. V důvodové zprávě máte celou tu genezi, jak to probíhalo z hlediska výběrového řízení. A v roce 2014, po celých těch peripetích toho velkého výběrového řízení, byla vyhlášena nadlimitní veřejná zakázka opakování pořízení domu s pečovatelskou službou. Přihlásila se jedna firma, společnost Hochtief a Medox, kteří podali nabídku, která z hlediska zákona o zadávání veřejných zakázek do těch parametrů, které jsme v odůvodnění zakázky uváděli, vyhovuje tomu našemu projektu a tomu našemu záměru. Poté se sešla výběrová komise, která konstatovala, že tento návrh je v souladu s platnou legislativou a vyhovuje. Já jsem ještě v mezidobí nad rámec toho výběrového řízení nechal vypracovat auditorskou společností Grant Thornton audit té studie domova pro seniory. Není to projekt a projektová dokumentace, ale studie domova pro seniory. Jestli ta cena, která je nabídnuta, je v nějakých mantinelech a rámcích, v kterých se takovéto zařízení pohybuje, protože nikdo z nás asi běžně nekupuje domov pro seniory, takže jako zastupitelé jsme v tomto laici a chtěl jsem, abychom se mohli kvalifikovaně rozhodnout. Ten výsledek máte součástí materiálu a v tuto chvíli je zde materiál, který hovoří o tom, že bychom pořídili dle té studie v této lokalitě dům s pečovatelskou službou za daných podmínek a daných finančních rámcích. To je asi na úvod k tomu materiálu a jsme připraveni samozřejmě na diskuze o tomto materiálu hovořit. Takže to je na úvod pan zastupitel Zeman. Dobrý den. To, že pořád práci nás nemá, je velice smutná věc a já to mám s tými našeho hostovi. Jsem proto rád, že končně je nastal návrh, jak problém řešit skutečně. Můžeme byla to navázat, tomu starosta je přibývat, který nebyl opakovat. Kolem toho je pravda, že když se má ten posudek, takže to natočení by mohlo být něco levnější, taky jsme se dostali něco lepší lokalitu. Ovšem problém je v tom, že má město Praha, a co se stane, asi nikdo neví. A nevím ani ty, co tam sedí, na to stavě tady. Když na to spolehat moc nejdeme, ale já tedy vůbec tím teda tu nabídku přijmout, nebo dopřijmout. Jako v tomhle směru, pro manželé, nejmenuji dvě otázky, takový trochu z technickou právu. Tam se věci se uvádí, to se kape. Úplně to mě Praha 13, od těch firm. Ovšem uvádí se tam, když to převážíme na hlavní město Prahu. Asi nevím, že se chodí, tak ptám se, je to právě v pořádku nebo není. A taková druhá věc, tam to jednou, dnes na jedný z těch slupě, jsem říkal po sobě, na jednou se sledujeme po daní stabilitý věci, a pak se tím, že taky asi říkal o daní nemovitosti. Je bojný, že to je jenom nějaký prostě zbratek po pomenutí, ale jako myslím, že bychom měli to tam sjednotit. Je tam ještě asi ještě další drobný, jakoby kalikový prořešky, ale teď to bych teďko tady nezdržoval, ale na tady ty věci bych rád slyšel odpověď. Tak já zareaguji hned.
ohledně té daně z nemovitosti, ta smlouva, pokud bude schválena, tak se bude samozřejmě ještě ve spolupráci s naším právním a právní kanceláří cizelovat, aby tam skutečně všechna slovíčka, včetně daně z nemovitosti a podobně, byla doplněna detailně. To, že je ve smlouvě uveden jako nabyvatel, hlavní město Praha, je prostě ze zákona, protože hlavní město Praha je obec a je nabyvatelem a my jsme potom automaticky ti, kteří mají tu správu. Je to i ve všech pozemcích, katastru a podobně, vždycky vlastníkem hlavní město Praha, protože hlavní město Praha je obec a my jenom vykonáváme tu správu, svěřenou správu na svých, nebo na těch svěřených pozemcích, takže tak to je to skutečně jako řád. Pak paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já bych vlastně navázala na to, co tady říkal kolega Zeman. On souhlasím s tím, že městská část jednoznačně potřebuje dům pro seniory, je to jedna vlastně z priorit dlouhodobých městské části. A my tady dneska máme tedy rozhodnout, zda půjdeme tou cestou, že podpoříme projekt, který máme, je součástí toho tisku nebo té smlouvy, a nebo ho zamítneme a rozhodneme se tedy, což teda to zamítnutí podle mne znamená, rozhodnout se vlastně pokračovat v těch jednáních s městem a pokusit se dotáhnout výstavbu domů pro seniory v té Ostrachově ulici. Protože mám obavy, že městská část nemá na to mít dva domy pro seniory. A že ten vybraný pozemek je vlastně na tom opravdu, nebo to, co tam vidím jako nejproblematičtější, je opravdu umístění toho pozemku, který je jednak na opravdu periferní části, kde lidé, když si to představíte, tak jsou opravdu odříznuti vlastně od normálně jak jako dostupné jednoduché veřejné dopravy, služeb a tak dále. Ten pozemek po Ostrachově ulici je vlastně, když si to představíte, je v pěší vzdálenosti od stanice metra prostě Luka. Takže je hotový projekt a ten projekt je vlastně mnohem jako vhodnější pro sociální služby, protože tohle je vlastně, i když se do toho investujeme vlastně 4 miliardy, tak to pořád bude renovovaný paneláček. No. Prostě periferní části. Takže z těchto důvodů si myslíme, že je to vlastně, že bychom neměli ustupovat z toho jednání s hlavním městem Prahou, protože to za to prostě stojí, jako mít tady v centrální části, na kraji centrálního parku, dostupné vzdálenosti, vyšší vzdálenosti od stanice metra, prostě dům pro seniory, který bude poskytovat i sociální zázemí pro další jako služby, protože to je další věc. Myslíme si, že je potřeba, a jak bude sídliště stárnout, tak je potřeba se připravit víc na takové ty služby, které budou pomáhat seniorům v tom, aby byli co nejdéle ve svém domácím prostředí, nesnažit se budovat velké koncentrované prostě sociální zařízení, což jde spíše tímto směrem. Takže z těchto důvodů my jsme rozhodně proti tomu uzavírat smlouvu a budeme navrhovat, abychom tedy dále pokračovali v jednání s hlavním městem. Já bych rovnou zareagoval, my samozřejmě dále s hlavním městem Prahou jednat budeme a jednáme, ale abychom si uvědomili, pokud hlavní město Praha zde postaví dům pro seniory na Ostrachově, tak to nebude dům seniorů Prahy 13 nebo pro Prahu 13. Teoreticky se může stát, že všichni, kteří tam budou umístěni, budou z úplně jiných městských částí, dokonce i z jiných míst než z Prahy, protože to bude celoměstský domov pro seniory. Může se stát, že ani jeden člověk by nemusel být z Prahy 13. My nebudeme mít žádný vliv na umísťování lidí v tomto zařízení. To je naprosto jasné. Za druhé, vy jste říkala, že nechcete, nebo že je špatné mít velké koncentrované domovy pro seniory. Ale tam si trochu protiřečíte, protože ten v Ostrachově ulici má být samozřejmě velký, koncentrovaný a daleko větší než ten, který tady je v tuto chvíli nabídnut.
Pokud hovoříte o rekonstruovaném paneláčku na periferní části, no já bych chtěl říct, že právě v programu Strany zelených vždycky jsem zaznamenával, že je třeba zastavovat a využívat to, kde už je zastavěno. Nestavět na zelené louce, ale renovovat takzvané brownfieldy. A toto je zrovna místo, kde je postavený objekt, který je nevyužívaný. Nesouhlasím s vámi, že je na periferii, toho dokonce byste snad mohla urazit i část zastupitelů, kteří tady jsou a kteří v té lokalitě bydlí. Periferie to byla možná před 25 lety. V tuto chvíli je to území na hraně parku Motolský Ordovik, chráněného území. Z další části jsou nově postavené bytové domy, Vilová čtvrť. Před objektem přímo je zastávka autobusu 168, který protíná veškerá lékařská zařízení, jak polikliniku Lípa, pak zastavuje u Kauflandu, pak jede až k nemocnici Motol a tím pádem i na trasu metra A a na druhé straně trasu metra B, to znamená na Butovice. Čili je to krásně propojeno právě. Prostě můžeme mít různé názory, že by to mělo být jinde, ale jiná nabídka tu není a já si troufám říct, že ta lokalita je poměrně vhodná. Je tam zajištěno i parkování pro návštěvníky těch babičků a dědeček, kteří tam přijedou, což samozřejmě nebývá, zejména v centrálních městských částech, aby bylo možné parkovat. No a jednání s hlavním městem, jak říkám, samozřejmě bude stále pokračovat, to je bezesporu. Ale rozhodně bych ještě jednou zrekapituloval, to nebude dům pro seniorů Prahy, dům seniorů Prahy 13. To bude celoměstský dům pro seniory, pokud vůbec bude. Pokud to chcete odsunout a bohulibě říkáte, že sice o seniory vám jde, ale uděláme to jinak, lépe a podobně, tak já vám říkám, že již 8 let se plánuje tento projekt na Ojstrachově a zatím to stále vypadá, že to není úplně reálné. Tak to je jenom tak doplnění k tomuto materiálu. Pan zastupitel Kraus. Děkuji za slovo, dobrý den. Tak já bych tady rád přednes stanovisku klubu TOP 09 k této záležitosti. Už tady mnoho bylo řečeno mými předřečníky a vysvětleno panem starostou, takže jenom stručně. Klub TOP 09 velmi podporuje výstavbu domova pro seniory, protože je to prostě potřeba s začleněním obyvatel Prahy 13. To je to samozřejmě problém asi, ale myslím si, že přesto vy městská část určitě má nějaké páky, aspoň trošku jako tady nějaký svoje seniory umístit. Nám se zdá, co se týče té lokality, že vůbec bych to nenazval periferii, to ne, ale přesto se nám zdá, že z hlediska pohledu těch seniorů je lepší, když jsou začleněni vlastně přímo v centru té městské části, když mohou přímo být vlastně někde poblíž parku. Vlastně ta tendence dneska budování moderních měst je taková, prostě aby ty domovy pro seniory byly přímo v centrální části, tak aby ty seniori neměli to opravdu daleko, byť by museli čekat na nějaký autobus. A tam potom u té Ojstrachovky, tam je hned vedle přímo poliklinika v pěší dokozí vzdálenosti, takže i dostupnost té lékařské péče je tady lepší. Co se týče financí, tak se nám zdá, že ta cena je velmi vysoká, že cena lůžka tady vychází zhruba na 2,2 milionu, což se nám zdá hodně, a protože taková standardní cena domova pro seniory u toho lůžka vychází tak zhruba do 1,5 milionu. Nicméně samozřejmě, když se jedná o rekonstrukci objektu, tak ta je vždycky dražší, nebo častokrát dražší než výstavba na zelené louce. Co se týče kapacity, no, já bych řekl, že spíš je potřeba právě budovat větší kapacity, protože potom vlastně ta cena vychází víc, čili nám jako klubu je primárně o to. No a v podstatě my bychom jako klub doporučovali pokračovat v těch jednání, aby se realizovalo to ten domov pro seniory na Ojstrachovce a budeme hlasovat proti a prosím, aby to bylo uvedeno. Děkuji.
Znovu jenom pro doplnění, to se v žádném případě nevylučuje, dům seniorů Ojstrakova, DPSK a tato, která je zde předložena, se v žádném případě nevylučuje a neznamená to, že by městská část neměla zájem, aby v Ojstrakovce celoměstský dům pro seniory byl. A ohledně té ceny, ono je také podle toho, jak počítáte to cenu toho lůžka, ono za jinou cenu postavíte dům pro seniory v Benešově, kde cena pozemku je nějaká. A za jinou cenu dům pro seniory území, které je obytné, je na autobuse, je dobře dopravně dostupné, tak tam ta cena toho pozemku, zejména a té lokality, je diametrálně odlišná. Čili porovnáváme samozřejmě poměrně nesrovnatelné věci. Zase něco jiného je postavit dům pro seniory na Praze 1, kde ty pozemky zase stojí úplně jiné peníze, ale třeba tam zase není zahrada, nebo tam není kde zaparkovat. Čili to jsou věci, které se velmi obtížně nějakým způsobem srovnávají. A s tím byl problém i z hlediska toho auditu té ceny, protože to jsou věci, které jsou velmi obtížně porovnatelné. Proto i ten rozptyl. Pan zastupitel Petříček. Já bych chtěl zmínit, že opravdu nešťastnou volbu té lokality, kde zmínil, že jsou tam bytové domy na druhé straně, je to skvělé. A já jsem tam byl včera podívat, tam naproti je taky čerpací stanice a z levé strany toho objektu je nějaká výrobní, ale kde to prostě včera učil. Připadalo mi to úplně vhodný pro seniory. Pak tu mám taky ještě ten znalecký posudek, který se teda liší, já se teďka vysvětlil. Ale mám tu ještě otázku, a to pokud by prošel ta výstavba domů pro seniory v té Ostrachové ulici, tak jestli by se to dalo změnit ten projekt třeba na startovací byty v té části. My jsme přijali, a je to součást toho materiálu, začnu odzadu, my jsme přijali na radě městské části usnesení, že v případě, že by to bylo realizováno, bylo by možné umístovat tam naše seniory do Ostrachovy, tak změnu toho projektu na objekt sloužící pro sociální účely obdobného typu a samozřejmě, aby to bylo v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek a výběrovým řízením. Tak, abychom v případě, že by se to překlopilo na něco jiného, tak abychom se nedopustili toho, že měníme účel zakázky. Takže to skutečně by záviselo potom na právním posouzení. Proto jsme zvolili i to, že zařízení nějakého obdobného charakteru nedokáže v tuto chvíli říct, jestli by to byly startovací byty, nebo jestli by se to muselo jmenovat nějak jinak. A potom teď mě vypadl ten dotaz, ten úplně... Jo, lokalita. Prosím vás, lokalita. Naproti tomu je území, které dříve, a celé to území, byl kdysi dávno stavební dvůr, který sloužil pro výstavbu celého sídliště. Postupně se ta lokalita celá přetransformovává a mění. Ta výrobní hala, respektive skladová hala, kterou jste zmínil, tam již je také nějaký projekt na pokračování toho projektu výstavby těch bytů a naproti by měla vzniknout veterinární klinika, veterinární nemocnice a ta čerpací stanice, která tam je, tak to je dočasná čerpací stanice sloužící tomu areálu elektro nějakému, ale vlastně celé to území až potom k mototechně bývalé je určeno k pozvolné zástavbě a sloužící skutečně tomu, že městská část není periferie a je to plnohodnotné město. Paní zastupitelka Halíkarová. Já bych k tomu, co za náš klub tady zmínil pan Kraus, tak bych chtěla ještě dodat, že nám tam v tom materiálu chybí informace o představě financování provozu toho domova pro seniory. A v souvislosti s tím, co tady chci zeptat, jaká by měla být cílová skupina, která část seniorů by měla v tomto domově bydlet. Jestli jsou to ti, kteří mají zdroje k tomu, aby si vlastně plně hradili ten pobyt v domově. A pokud tedy by ten domov byl samofinancovatelný bez příspěvku rozpočtu městské části,
tak pak stačí, aby tady v tom materiálu byla jenom o tom zbytka. A dokonce v takovém případě si myslím, že ani nemá smysl, aby ten domov financovala městská část, protože existuje mnoho takových domovů pro seniory, které jsou provozovány soukromými společnostmi a jsou zcela nezávislé na rozpočtu zadavatele. Pokud to není tento případ a je úmyslem rady pořídit domov pro seniory, kterým by obec přispívala na ten provoz, tak v tom případě by součástí uzavření takové smlouvy měla být přesná představa o tom, v jakém rozsahu a z jakých zdrojů se bude ten provoz financovat. A na to se tady chci zeptat, jaká je úvaha ohledně. Usnesení rady v tomto materiálu hovoří o tom, že v případě schválení tohoto materiálu se ukládá radě, aby začala jednat a vypsala nějaké řízení výběrové na provozovatele ve spolupráci s naší sociálkou. S tím, že pokud hovoříte o tom, že existuje celá řada soukromých subjektů, které jsou schopny postavit a financovat a realizovat provoz, to je samozřejmě pravda, ale v tu chvíli se hovoří o tom, že ten senior, případně jeho rodina, platí 25 000 Kč víc za měsíc. Když to tady by se jednalo o to, že v případě, že městská část hoří 4 miliardy do toho zařízení jako takového, tak ten, kdo to bude provozovat, už si nemusí odepisovat a zahrnovat do té ceny tu investici jako takovou. Čili o to se to tam snižuje. A skladba těch obyvatel, to skutečně závisí na případném výběrovém řízení na toho provozovatele a spolupráci s naší sociálkou z hlediska skladby těch lidí, kteří by tam byli. Takže to je do chvíli vše, co k tomu můžu říct. Za mě jako za starostu si já představuji, že tento objekt by měl být samofinancovatelný, respektive aby nezatížil z hlediska provozního městskou část finančními prostředky, protože to je stejně jako kdyby městská část postavila bazén a následně doplácela na jeho provoz. Takže chtěli bychom, asi se nám nevrátí investice, nebo zcela určitě se nevrátí investice, ale provoz, aby byl samofinancovatelný, ale tím pádem i výhodný pro ty seniory, kteří tam budou bydlet. Paní zastupitelka Arnoštová. Dobrý den, já mám asi tři taky konkrétní dotazy. Zajímalo by mě, proč se nevychází z té ceny, který navrhoval ten znalecký ústav, protože ta částka, která je uvedená, je teda mnohem nižší, než je ta nabídková cena. A potom bych ještě si myslela, že teda akceptovatelná ta cena by mohla být těch 239 milionů jedním případě k tomu, že to je včetně DPH, protože to bylo možná akceptovatelné. To je jedna věc. A pak jsem se chtěla zeptat, jak je ušetřená ta situace, protože firma Medox má u Raiffeisen banky má úvěr a je to zajištění zástavou toho jejich majetku. A tady v té smlouvě je uvedeno, že nesmí převést na třetí osobu bez souhlasu zástavního věřitele, což je ta Raiffeisenka. Tak jsem se chtěla zeptat, jak je to ošetření, jestliže třeba firma Medox ten svůj úvěr nesplatí a tím pádem samozřejmě ten pozemek nebo ta budova nebude moc převedena na budoucího kupujícího. A teďka a třetí dotaz je ten, že tady je přiložena příslib obchodní banky o to, že poskytne záruku, bankovní záruku městské části, tenhle ten příslib ale skončil, vypršel 5. června 2015, tak se chci zeptat, jestli má městská část nějaký nový příslib, jestli tu obchodní banky, nebo že jim vystaví bankovní záruku, nebo bude vystaveno. No odzadu, pokud já si dobře vybavuji, tak bankovní záruka nebyla ve prospěch městské části, ale ve prospěch toho dodavatele. Raiffeisen musí souhlasit s tím, že stáhne tu garanci, v případě, že by nesouhlasila, tak městská část nebude nic platit. A ohledně toho posudku, ten posudek vznikal až následně po té nabídce. Tady přišlo výběrové řízení, přišla nějaká nabídka. Ta nabídka řekla nějakou cenu, my jsme si následně nechali dělat posudek. Ten posudek hovoří
o také nějaké ceně a liší se to, pokud já vím, asi o 2% od toho posudku, který ale nehovořil samozřejmě o položkových cenách, protože my nemáme položkový rozpočet, ten projekt bude následně vzniknout. Hovoří se o maximální ceně, která je těch 238 milionů nebo skoro 239 milionů. A posudek, který byl dělán následně na tuto nabídkovou cenu, hovoří o 235 nebo 4 milionech, čili liší se to asi o 2%. A je to věc, která je nad rámec, nic nám to nebrání, abychom takovouto nabídku akceptovali, protože když je dána nějaká nabídka ohledně zákona o zadávání veřejných zakázek, tak je konečná, tak to je nabízena, v zásadě je řečeno, buď berete, nebo nechte ležet. A já jsem chtěl, abychom měli aspoň nějaký zevrubný odhad, jestli se ta cena aspoň rámcově pohybuje v nějakých mantinách, což se domnívám, že podle toho posudku se pohybuje. Pan zastupitel Opatřil. Děkuji za slovo. Chtěl jsem se zeptat vzhledem k tomu, že rada přišla s projektem, který hodlá financovat sama bez podpory magistrátu, proč tedy neusilovala o převedení hotového magistrátního projektu pod Prahu 13, aby ho sama realizovala z vlastních zdrojů. A za druhé jsem se chtěl zeptat, kolik tento magistrátní projekt, na kolik je koncipován lůžek a na kolik je finančně náročný na Fajstrachové ulici. Děkuji. Já myslím, že mám velmi jednoduše 380 milionů bez DPH. A mimo jiné jsme žádali, ale když jsme pak zjistili, jaká je i ta cena, tak následně už jsme v letošním roce nežádali. To by bylo nad síly městské části, něco takového stavět naší režii. Technicky pan zastupitel Opatřil. Ještě poprosím, co se týká kapacity lůžek, jestli máte představu, pane starosto. 240 lůžek. Takže bude následek. Ale na vlastním pozemku. Nekupujete pozemek. Pan zastupitel Murňák. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, proč tady u tohohle nebude provozovatel naše příspěvková organizace pro lepší kontrolu hospodaření. Chtěl bych to i do zápisu. Protože vzhledem k tomu, že jsme ještě ani nerozhodli, jestli to koupíme, tak jsme se nebavili o tom, jak to budeme provozovat, kdo to bude provozovat, ale řekli jsme, že rada bude hledat provozovatele a v případě, že se ukáže, že nejlepší provozovatel by byla naše sociálka, tak ať to provozuje naše sociálka. Já osobně se domnívám, že by to bylo na naše síly, ale je to jenom subjektivní názor. Pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuju za slovo. Možná tady otázka, která mě napadla, jestli je úplně rozumné něco kupovat, když nevím, jak to budu provozovat. Nicméně, já bych se rád ještě vyjádřil k tomu, k té lokaci toho navrhovaného domu, toho projektu, protože myslím si, že tady zaznělo, že tam budou parkovací místa pro to, aby mohli ty seniory jejich rodiny navštěvovat. Já si myslím, že je rozdíl mezi tím, jestli někdo někoho jezdí navštěvovat a mezi tím, jestli ten člověk tam opravdu může žít v té komunitě. Takže tohle je ta zásadní otázka, kterou upozornil i pan Kraus z TOP 09, protože to řešení na té Ostrachově například má asi tu výhodu, že nedaleko je kulturní dům, nedaleko je park, nedaleko je kostel, nedaleko je metro, nedaleko prostě žijí lidi, je to jako centrum života, na Lukách je trh, na Stodulkách máme tam řada infrastruktury, důležitý pro život člověka. Tudíž opravdu tohle to mějme, možná při tom našem dnešním rozhodování zkusme na paměti se na to taky podívat očima těch lidí, kteří v případě budou žít nebo budou v tom domě. A ještě bych teda poznamenal, že tady z té diskuze, ale vyplynulo zřejmě a vyplývá to i z toho materiálu, že i ten materiál vlastně počítá s tím, že případně to řešení v té Ostrachově může být realizováno a že tam bude i místo pro obyvatele naší městské části. Tudíž potom, když už v této chvíli se řeší, že by se ten objekt potom mohl dál předělávat, tak už zde bychom opět si měli klást otázku, kolik případně to předělávání bude znovu stát,
jestli je toto efektivní nakládání. Děkuji. Znovu, toto zařízení v případě, že bude pořízeno, neznamená, že se nerealizuje Ojstrachová. V zároveň případě si to nekonkuruje. A chtěl bych vám jenom říci, že my máme přeci dům pro seniory Lukáš, kde jsou lidé, kteří jsou soběstační, mají tam svoje byty a můžou chodit do kulturáku na tancovačky. Ale BPSC jsou většinou lidé, kteří už nemají tolik, řekněme, možností, ať už zdravotně a podobně. Takže to je trošku jiné zařízení, jiného typu a mají možná jiné starosti, než skutečně bydlet někde v centru. Ale jsem přesvědčen, že i kdyby se podařilo, a z toho to tady plyne, i kdyby se podařilo vystavět dům pro seniory zcela hypoteticky na hraně centrálního parku, tak vy budete říkat, že do centrálního parku chodí pejskaři a že tam ty důchodce pokoušou a že by to mělo být jinde. Takže nedělejme si iluze, vám prostě nejde o to, jestli je lokalita taková nebo maková, ale prostě chcete, aby se to nezrealizovalo. To z toho jednoznačně plyne. Pan zastupitel Zeman technicky a pak pan zastupitel Marek. Chtěl to tak, hrozně tam centrální parku je pokoušet pejskaři nebo psy. To záleží na kvalitě zubů. Pan zastupitel Mareček. Ještě jednou. Ona tady ta geneze vlastně jednání s magistrátem už byla řečena, nicméně historicky proběhla jednání v podstatě napříč s politickým spektrem na magistrátu, ať tam vládl kdokoliv, ale nikdy jsme nedosáhli vlastně toho kýženého úspěchu, že by to bylo ve finančním rozpočtu na příští rok. Proto v podstatě na Praze 13 opakovaným nadlimitním řízení, mimochodem účastnili se tuším všechny politické strany a svým zastoupením, jeho cílem bylo vlastně pořízení pozemku či objektu vhodného pro seniory. A podaná žádost byla jenom jedna. To je odpověď na to, proč to není jiný pozemek. Žádost byla podaná, respektive přihlásil se jeden jediný účastník. Kdyby se přihlásil druhý, třetí, můžeme diskutovat o dalších pozemcích. Ale nikdo jiný se nepřihlásil, pouze společnost, která nabízí tříkoležní objekt, vlastně rekonstrukci a vlastně dvě patra navíc. Tady vlastně to je odpověď na to, proč to nesmí nikde jinde. Otázka, jestli Ojstrachová nebo jak vy říkáte, na periferiích. My jsme vždycky prosazovali Ojstrachovou, ale zatím jsme právě nedostali vlastně požehnání od magistrátu. Ještě jedna důležitá poznámka. My zde jednáme o smlouvě budoucí. My zde nejednáme o smlouvě. To znamená, že pokud by ta Ojstrachová vyšla, tak je to smlouva o smlouvě budoucí. To znamená, na to máme zhruba rok. A pokud to Ojstrachová vyjde, nemusíme dál pokračovat s touhle firmou. Co se týče pana zastupitela Opatřila, musím bohužel na jméno vysvětletu. Otázka právě, proč to nefinancujeme my, ono už to tady bylo řečeno. Jednak jsou to peníze, který ten projekt je daleko dražší. A my, když jsme ten projekt dělali, tak zcela upřímně řeknu, byl tam slib magistrátu, který nebyl splněn, proto my jsme tam vlastně se snažili dát všechny služby, to znamená jak sociální, tak zdravotní, a byli jsme trošičku maximalistický. Ale bylo to s tím, že vlastně to bude financovat magistrát. Pokud bychom to měli financovat my, musíme být trošku skromnější. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Tak já jenom na úvod bych ráda upřesnila tady tu periferii, to jsem nemyslela nějak znevažujícně vůči téhle lokalitě. Prostě beru to centrální část, je podle mě jako pěší vzdálenost na stanice metra. A to, co je mimo, včetně mé oblíbené velké ohrady, beru jako okraj prostě městské části, kde je v podstatě jako trošku problém pro lidi staré, děti a tak dále, ty vzdálenosti u nás. Takže to je jenom vysvětlení, nicméně chtěla jsem zareagovat na to, že my se tady bavíme jednak o tom pozemku a jednak vlastně o tom provozu a financování. Z té debaty mně přijde, že vlastně je jednoznačně nad možnosti městské části vlastně financovat potom ten provoz. To asi bychom nikdo prostě nechtěli se k tomu zavazovat. A přišlo by mi právě ideální už teď v této fázi se dohadovat s hlavním městem Prahou jednak na právě tom podílu na převedení toho pozemku a
podílu městské části na financování třeba výstavby toho sociálního zařízení a potom s tím příslibem teda právě, že když se na to budeme podílet, tak tam budeme mít své seniory a zároveň už dopředu vlastně uvažovat o tom, aby, nebo vyjednávat o tom, aby se stalo tohleto zařízení financované ze značné prostě části ze zdrojů magistrátu, protože prostě městská část na to nemá. A pokud se toto vyjednat nepodaří, tak to přesně sklouzne k tomu, že to budou místa, která budou vlastně příliš drahá pro většinu prostě běžných seniorů. Takže abychom se, tady je prostě celá řada otazníků a návaznosti na pana Marečka, kdybychom tady měli skutečně jenom jeden pozemek, jednu nabídku, víme, že máme potřebu domů pro seniory, tak jako prostě člověk řekne, no dobře, tak jako asi se nedá nic dělat, ale takhle to tady nestojí, protože tady jsou ty dvě možnosti, my se rozhodujeme mezi tím, zda pokračovat prostě vyjednávání o Strachovi nebo postavit nebo investovat 240 milionů do tohoto objektu. A Praha 13 nemá na to určitě investovat do dvou objektů, takže mně přijde, že se tím úplně uzavírá fakticky možnost nějakého spolupodílu na financování v Strachově ulici. Tím se samozřejmě dostává ještě do větších otazníků jeho realizace a považujeme to za chybné rozhodnutí. Z toho důvodu, a my tady jako i navrhujeme usnesení, kdy chceme vlastně, aby jsme hlasovali o tom, že zastupitelstvo městské části ukládá radě dále jednat se zástupci hlavního města Prahy o výstavbě domů pro seniory v Ojstrachově ulici a ukládá radě pravidelně informovat zastupitelstvo o průběhu a výsledcích těchto jednání. No, je to vlámávání se do otevřených dveří, protože my stále prostě už 8 let s hlavním městem jednáme, dokonce jsme navrhovali i možnost spolufinancování od 30 milionů do tuším 60 milionů, nikdy to nebylo akceptováno. A znovu říkám, bavíme se o dvou rozdílných věcech, my se nerozhodujeme mezi jedním nebo druhým. Prostě pokud by to vůbec v Ojstrachově bylo, tak to nebude zařízení sloužící pro městskou část Praha 13. My nebudeme mít vliv na umisťování těch seniorů. A ještě ohledně eventuální periferie, případně docházkové vzdálenosti. Já musím říct, že já bych si do tohoto domova pro seniory v budoucnu klidně lehl, protože v docházkové vzdálenosti restaurace u Petru, respektive na Vidouli, myslím si, že tam to pro seniory bude úplně úžasné. Tak, pan zastupitel Zeman. Já bych ty otázky kolegyně Drhové trošku otočil. Ta první, můžeme se dovolit nemít dále dům pro seniory? Obávám se, že ne. A ta druhá, bych to tady podlásil tak, jsme návrh Pirátů svednout vedení současný, tak to znamená tři roky bez vládí na velké Praze. Může se stát, že bych nebude s tím jednat. To jako je a to, že čeští politici dovládají pravidní matematiku, to bez má historie mi dala, a pravdě už to několikrát dalo významnou roli v našich dějinách. Bohužel, zdá se, že někteří jsou dokoučitelní. Děkuji. Děkuji, já myslím, že tím jste odpověděl vlastně na všechno. Pan zastupitel Jaroš. Dobrý den, vážené dámy a pánové, drazí kolegyně, kolegové. Já jsem samozřejmě se chtěl přihlásit co nejpozději do té diskuze, protože samozřejmě jako zodpovědný člen rady za sociální problematiku jsem si chtěl vyslechnout argumenty pro i proti. Musím říct, že tedy jak si dokážu porozumět argumentů TOP 09, z nichž jak si některé mají rácio, do jiných v určité míře se promítá opoziční postoj, ale na to má opozice naprosté právo. Čemuž ale vůbec nerozumím, je argumentace zastupitelů za stranu Zelených a Pirátů. Vy se neustále jaksi v médiích, a tady na každém zastupitelstvu to máme, jak chcete pracovat, jak je vám znemožňováno pracovat. No, ono znemožňováno vám není pracovat, vy pracovat můžete. Jo? To, že paní kolegyně Drhová řekne, že jí nejsou známy informace z výboru,
paní zastupitelko, vy jste tuším tady třetí volební období, takže teď si moc dobře víte, že výbory projednávají jenom to, co jde zastupitelstva. O nic víc, ani o co míň. To znamená, co to tady na nás zkoušíte. Za prvé. Za druhý. Domáháte se to, abyste byli přibráni do rozhodování. Ale teď konkrétně v této záležitosti jste přibráni byli. A všichni tady vidíme, jak s těmi informacemi nakládáte. Jako jestliže tady vznášíte spoustu dotazů. Pan kolega Mulňák byl členem výběrové komise. Byl nebo nebyl? Byl, dobrá. Takže pokud tady zazněly od vás pochybnosti, od kolegy Opatřil a od kolegyně Drhové, proč jste mě nekontaktovali, nepokusili jste se to vyjasnit, zodpovědět na ty dotazy. Vy prostě, já to chápu, že děláte opoziční politiku, ale vy děláte opravdu hodně, hodně špatným způsobem. To, že se zasloužíte o to, aby městská část dostala cenu za zavedeno, když jsem si otevřel složení té poroty, je mi to naprosto jisté, je mi to naprosto jasné. Když jsem si včera otevřel vaše stránky a dočetl jsem se, Praha 13 připravuje segregaci seniorů za více než 250 miliardy. Kolegové a kolegyně, víte, co to je vůbec segregace? Jo. To, co se týká, dejme tomu, kolegyně Hlikarová vznesla otázku té spoluúčasti a tak dále. No, paní kolegyně, vy víte, že spolu občas se špičkujeme i na finančním výboru ohledně rentability či nerentability z hlediska sociálních služeb. A já jsem vám říkal, že jako ode mě od sociálního demokrata nemůžete očekávat, že bych jaksi ty sociální služby nepodporoval. A taktéž se asi ode mě nedá očekávat, že bych prosazoval, aby lidově řečeno ten domov s pečovatelskou službou byl jenom pro ty, co na to mají. Naopak, já budu samozřejmě dělat všechno pro to, aby se tam dostali především ti a bylo postaráno v tomto zařízení o ty, kteří mají jaksi finanční problémy. To, co se týká diskuze dostupnosti a nedostupnosti, zase, kdyby, samozřejmě mám výhodu, že jsem věcně přísluší člen rady, to znamená, stýkám se se seniory, chodím na jejich kluby seniorů, účastním se akcí. Pan kolega Praus může potvrdit, byli jsme spolu před minulou sobotu na setkání nemocných a starých místní farnosti. Ježíši, přeci teď všichni víme, že do toho domova jdou seniori, až pokud nejsou schopni sami se o sebe starat. Protože nevím jak vy, ale já osobně sám mám představu, že budu doma, když to tak nazvu, co to půjde. Když to půjde až do konce, budu jenom rád. Když hod, nebude mi sloužit zdraví, nebudu se o sebe mě postarat. Teprve potom, až půjdu do takovéhoto zařízení. Takže starat se o to, jestli tedy jaksi budou jezdit, nebudou jezdit. No konec konců seniori, když potřebují jít nakoupit do Kauflandu, do Lidu, také jedou autobusem. Co se týká zase demagogie paní kolegyně Drhové, Praha 13, jsou samé paneláčky. No jsou to samé paneláčky, jako když se podíváte, já nevím, na které městské části žijete, že máme tady samý paneláky. Takže to je opravdu překvapení, že to bude zase zrekonstruovaný paneláček, že jo? Nebo co si představujete, že to bude zámeček, barokní věžičky. Teď by první vysla se kvičela, že jo, co to tady děláme za ohavnosti a tak dále. Že sídliště stárne, no to je strašně objevné, že jo? Tak samozřejmě to sídliště stárne a bude stárnout víc a víc, takže už teď je potřeba se o ty seniory postarat a neodkládat to. A jestli my vám můžeme klidně zase, aby jsme vám něco netajili, tak pan starosta myslím, že v rámci své dobroty a otevřenosti vám poskytne veškeré dopisy, které psal na hlavní město a veškerou korespondenci. My budeme samozřejmě jednat s tím hlavním městem, jednáme s tím. Kolega Ludvík se na mě radši nekouká, protože ví, že já sám loni jsem ho uzurpoval, ať už v tom rozpočtu, že jako předseda finančního výboru zastupitelstva města jsou vyčleněny pro Prahu 13, ale prostě nedaří se to. Jo. Praha samozřejmě má hodně požadavků a my budeme pokračovat, už to tady několikrát zaznělo v jednání s tím magistrátem, ale bychom opravdu rádi, aby skutečně tady bylo zařízení, které bude sloužit především občanům městské části Praha 13. Zase kolegyně Drhová, že jo, volký monstra, no já nevím, 110 lůžek, to se vám zdá tolik, mě ne, já bych jich chtěl víc. To je asi všechno, děkuju. Děkuji, technicky paní zastupitelka Drhová. Ne, já se jenom musím trošku ohradit, protože jsem tady byla moc krát vzata do úst teda. Takže asi to poslední, nebo to, co jsem chtěla říct hlavně, to, že probíhá tady ta věc, ta podle mě nedůstojná výměna názorů a ataků,
je důsledek toho, že nejsme v těch výborech, protože si myslím, že my nejsme jako tak nekonstruktivní, jak vy tam tady, jako, jak nás tady děláte. Protože tam je řada otazníků, který my tady klademe a které možná by se třeba na těch výborech mohly nějakým způsobem řešit. Druhá věc, kterou jsem chtěla říct, vy tady pořád stavíte ty dům pro seniory jako nějakou LDN-ku, to teda já nevím, tak jsme to měli nazvat jako LDN-ku. Ale my v podstatě nám jde o to, aby tady bylo zařízení, které bude poskytovat rozmanité služby pro seniory. Bude určitým jako, nějakým jako komunitním centrem. To všechno jako je možné do toho projektu podle mého dostat. A bylo by fajn, aby vznikalo ve spolupráci města a městské části, protože městská část samozřejmě nebude mít nikdy na to takové to zařízení, jako, jak postavit celé, tak jak ho provozovat. Takže to je celé, co my dokola říkáme a myslím si, že je zbytečné mě osobně tady takovýmto způsobem atakovat. Ještě pan zastupitel Jaroš. Děkuji. Já si myslím, že se vás atakoval v tomto pouze, co jste prohlásila, nebo co fakticky děláte. Nebo chcete mi říct, že jste vy snad jako žádala o schůzku, volala jste mi, psala jste mi mail, setkáme se, uděláte si na mě čas, pohovoříme o problematice seniorů, pohovoříme o té výstavbě. Já jsem od vás žádný takový mail nemám, možná se můžu mýlit. Děkuji, pan zastupitel Dnesk. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Chtěl jsem pane Jaroši před chvilku pochválit, že nenadužívá ty technické poznámky. Tamhle se přihlásil řádně, ale pak mě zklamal. Já se zase vrátím k věci od diskuze, která je myslím mimo. Prošlo tady toho už spousta, takže se nebudu vyjadřovat ani k ceně, ani k dopravní obtížnosti, ani k Ojstrachově, ani k lokalitě. K té lokalitě snad jenom na vás, pane starosto, když tam jste vychvaloval ten motorský Mordovik park, tak on je pěkný, ale není úplně zrovna pro tyhle ty lidi. Vy to tam určitě dobře znáte, víte, že tam je strašná rokle. Já už vím, jak se ty důchodci koulají až dolů do toho. Není to tam úplně pro mě nechtělené. Ale říkám, když od tohohle toho odhlídnu, tak věcně. Mně se ten projekt jako takový docela líbí. Nebudu řešit cenu, ale vešlo se tam docela, je to udělané pěkně, je tam spousta míst. Zarazily mě tam dvě věci. Jednak jenom 18 parkovacích stání, dobře, vycházím z toho, že asi ty lidi moc tam jezdit nebudou a tak. Ale co víc, dva výtahy akorát. Jo, je tam 5 nadzemních podlaží, 110 hostů nebo bydlících. A plus personál, dva výtahy, na to se mi zdají docela málo, protože zrovna těch 110 lidí asi moc schody používat nebude. Takže to je jedna věc. Pak jsem se chtěl zeptat na druhou věc, jestli jste neskoušeli nebo nebudete zkoušet na to získat někde nějaký grant, aby jsme to neplatili všechno. A třetí věc, trošku jste to zmínil taky v jednom ze svých příspěvků předtím, jste říkal, že si to určitě nezaplatí, to je jasný, že se to nezaplatí, ale bude to schopný generovat aspoň takový příjmy, aby jsme do toho už nic nevkládali nejenom na běžný provoz, ale třeba i na takovou tu pravidelnou údržbu každý, ale 15 let generální rekonstrukce a podobně. Jestli tohle to máme nějak propočítat. To je všechno, děkuji. Začnu od zadu, to by byl samozřejmě ideální stav. Naše představa je taková, abychom skutečně do toho nemuseli investovat dále, ale uvidíme podle reality. Já to nedokážu v tuto chvíli říct, protože my nemohli udělat žádnou relevantní studii na něco, co jsme ještě nekoupili. Protože zase, když bychom měli nějakou studii na provoz, na všechno, která bude stát nějaké peníze, a potom bychom řekli ne, tak jsou to vynaložené nějaké peníze, které jsou nad rámec. Ohledně výtahu, tam je samozřejmě celá řada věcí, která je popsána i v tom auditu, že je tam třeba, že doporučují, aby byla větší jídelna, aby byly jinak sprchové kouty. A to se samozřejmě všechno bude řešit v rámci toho konkrétního projektu, pokud se rozhodneme, že to takto bude a chtěli bychom přizvat. Za prvé samozřejmě, jak externí stavební dozor,
tak vypsat výběrové řízení i na toho dohlížitele, který na to bude dohlížet z té praktické stránky, jak by to opravdu mělo vypadat odborný dozor na tohle stav, protože my nevíme, jak by měl vypadat sprchový kout prostě a tyhle ty věci. Takže to se bude řešit v rámci konkrétního projektu. Včetně asi těch úplně. Pan zastupitel, ano. Grant na nákup nemovitosti a nebo takovéhoto zařízení neexistuje, ale v případě, dejme tomu provozu, nebo tam budeme hledat všechny možnosti, jo, ale nic jsme na ten samotný nákup, respektive pořízení v této fázi, nic takového jsme nezískali. Paní zastupitelka Arnoštová. No, pardon, omlouvám se, pan zastupitel Lubík. Tu koalici asi nikde nevytvoříme, pane starosta. Já bych se tady chtěl vyjádřit za obyvatele periferie. Já tam bydlím, přímo vedle. To je fakt, že to území teda mimo jiné i péči, nebo skutečně nepéči, šéfa stavební úřadu si do sebe vypadá tak, jak vypadá, a jsou tam sedmipatrové obludy, které by tam teda nebyly. Tak já budu mluvit k čemu budu, ale teda tohle je k věci, pane kolego, a opravdu si vyprošu takovéhle poznámky a poprosím pana starostu, aby napomínal, tohle nedělá. Teď si k tomu dovolím tedy říct dvě věci. Za prvé, to místo, já nebudu diskutovat, jestli tam hodná docházka vzdálenost do hospody nebo na terénu nebo do Lidlu, ono je to zhruba stejně daleko od tento všude. Faktem je, že bude potřebovat posílit teda autobusovou dopravu, která se tam vyskytuje, protože jinak tam opravdu bude problém a DPS kamení LDNK, tam nejsou ležící klienti, LDNK máme v hotelem a 400 míst. To je jedna věc a druhá věc, kterou bych chtěl tady podotknout, a to je ta věčná diskuze na téma, že by tomu mělo přispět hlavní město Praha. Jako budeme si, co si budeme povídat, před 8 lety vládla na hlavní městě ODS, nepodařilo se to, dneska tam vládne částečně ČSSD, částečně zelení, vlastně pořád ještě ano, tak to se taky nedaří. A jako když vám jako šéf finančního výboru, a to je kolega Jaroš velmi dobře ví, že kompetenci šéfa stavého finančního výboru jsou to stejné jako kompetenci šéfa finančního výboru tady, Černulové. Tak jenom chci poznamenat, že na hlavní městě v této chvíli vládne, a to je třeba říci, velká, skoro až nenávist vůči velkým městským částem a extrémní propagace malých městských částí. Kdyby se tohle stavilo ve Slovenci, už to stojí. A my si musíme říci, že ve chvíli, kdy tohle tam otevřete, tak se tam zjeví paní, já nevím, jestli máme starostka nebo radní, ani když nebudeme rozlišit Plamínkovo. Ale to je hlavní starostka. A začne vysvětlovat, že městská část Praha 13 mě má na účtech, všichni to tady vidíme, že jo, kolik, pak začne vysvětlovat, že jako jediná dostala městská část Praha 13 zpátky penízeský investment. A tyhle debaty začnou, jo. Takže já jako ve chvíli, kdy mluvíme o těchto požadavcích, tak si musíme uvědomit, že my jsme na magistrátu, ani to teda o péči, ani tady péči kolegy Hadrové, ani máme péči paní kolegyně, tak my jsme tam bráni prostě jako bohatá městská část. A bude to tak pořád. Takže jako ta naděje, kdybychom se dopracovali k penězům, kde by to hlavní město Praha financovala z větší části blízká nula. Já si myslím, že buď teda změníme strategii, vymyslíme dlouhodobé financování, ve kterém se bude ale muset z větší části podílet městská část. A nebo se opravdu už teď pojďme připravovat na to, že ta ulice, co je to vlastně dneska za Mototechno, že? Takže ta ulice za Mototechno asi jde. To jenom k tomu. Já děkuji i za ten pohled z pohledu hlavního města, lépe bych to neřekl, a z periferie. Děkuji. A technicky pan zastupitel Zeman. Já bych to byl na jednu věc. Mám evidenci, že hlavní město Praha za asi 25 let prošvistrovalo nejméně 150 miliard korun. Je to obrovská částka. Kdyby se vám podařilo trochu ty hospodářce tam srazit, tak by určitě byl jiná náš dům pro seniory. A kolik lidí chci tu víš? Bohužel zatím tu jednu věc, že je snad, že tam některý člověk pokračuje.
Vlastně, myslím, že tam rezervy jsou, ale chtěl by to dobře hospodařit. A prosím, to, co je potřeba, ne to, co si kdo vyhovuje. Tak, paní zastupitelka Arnoštová. No, já jenom ještě, že určitě stavba toho domu seniorů je určitě pohodlná činnost. To asi nikdo nepopírá a asi všichni budeme pro, aby se to postavilo, ale myslím si, že za tu cenu by bylo dobré, kdyby to bylo aspoň, aby to bylo i efektivní, tak kdyby tam byl dvojnásobný počet lůžek nebo minimálně aspoň třeba 180, aby řekněme se to potom, aby to bylo no, efektivní. A druhý můj dotaz je, já jsem asi přeslechla odpověď pana starosty na ten můj dotaz, na tu moji otázku ohledně té zástavě firmy Medoc, té Raiffeisen banky, protože oni mají úvěr a je zastavená ten majetek, tak jak je to ošetřený, protože samozřejmě Raiffeisen svůj úvěr o tu bankovní záruku zruší jedně v případě, jestliže bude ten úvěr zaplacen, samozřejmě, tím bude zrušena i ta zástava. Takže jestliže počítají s tím ten Medoc, že dostane zaplaceno, že to vlastně projde, dostane zaplaceno, zaplatí úvěr a potom to asi vyřídí, že Raiffeisenka bude pracovat velmi rychle a zruší tu zástavu. Protože tady je ta podmínka, že nesmí být převedeny ty pozemky nebo ten jejich majetek na třetí osobu, což jsme my při nás. Děkuji. Já bych nechal na tu vaši poslední otázku, ohledně té Raiffeisenky, když tak reagovat právní na to ten stop. A ohledně toho, co jste říkala předtím, že 180 lůžek a podobně, abych si uměl představit 500 lůžek za tu cenu, abych si uměl představit téměř cokoliv, ale tady prostě leží na stole taková tu nabídka. Pan magister Prošek. Dobrý den. Prosím vás pěkně, právě proto podepisuji se momentálnímu smlouvu a o smlouvě budoucí, nikoliv smlouvu a o převodu nemovitosti. Tu smlouvu o převodu samotnou, pro tu smlouvu o převodu nemovitosti ještě budete samozřejmě ještě schvalovat. Ano, tam už budete mít následno. Pan zastupuje, jo, Petr Zeman. Dobrý den, dámy a pánové, jsem dnes ještě nehovořil. Chtěl poděkovat za plodnou diskusi, která tady byla. Myslím, že to bylo řečeno hrozně moc. Ale to hlavní nezaznělo tady nic okolo významu této investice, okolo potřeby našich seniorů. Protože já, když jsem nastoupal do této funkce, to je zhruba před 9 lety, tak jsem tehdy svým souputníkům věkovým nebo lidem o něco málo starší, než jsem já, říkal, že se pokusím zasadit o to, aby se tady měli důstojné zařízení pro stárnoucí občany a pro stárnoucí lidi nebo pro staré lidi. S tím, že jsem registroval to, že ty tehdy produktivní kolegy a známé, kteří se mě na to ptali, tak že to zajímá z důvodu toho, aby sami měli kam se obrátit. Uplynulo 8 let jednání. A po těch 8 letech jednání jsme nedocílili ani píť posunů v těchto jednání. A tato jednání pokračují samozřejmě s plnou vervou. Nicméně, my si musíme uvědomit, s kým jednáme. Jednáme s těmi samými, než my se jim jednali předtím. Bohužel z větší části. Kdo vytvoří další koalici? Kdo v ní bude sedět? Bude tam bývalý primátor Svoboda za ODS, který vyvinul všechno úsilí pro to, aby nepostavil dům pro seniory na městské části práci nás. Bude tam ex-primátor Hudeček, tehdy za TOP 09, který vyvinul maximální úsilí pro to, aby tato investice byla napravdu zcela zmařena. Budou tam zástupci, tak jak říkal pan radní Ludvík velice správně, budou tam zástupci malých městských částí, kteří udělají všechno pro to, aby se nepostavila tato záležitost na Praze 13. Budou tam sedět ještě stále kolegové z klubu ANO, kteří jediní, jak jsme zaregistrovali, reálně přislíbili tu realizaci ústy paní primátorky. Já to nevím, ale vím, že v moment, kdy nevyužijeme tuto nabídku, která je časově omezená, tak už prostě další takovou nabídku nemáme. To znamená, budeme dalších 8, možná 20, možná 40, a už tady zaplať pávův nebudu, čekat na to, až se nad námi někdo smiluje. Teď chci mluvit o té efektivitě. Nikdy bych si netroufl hlasovat pro materiál, který by nebyl jakýmsi způsobem označen kulatým razítkem auditora, kde by nebylo jasně řečeno, že částka takto vynaložená je jakýmsi způsobem vynaložená řádně.
To znamená, já nejsem odborník na domy pro seniory, nikdy jsem žádný nekupoval, nikdy jsem žádný ani nestavěl. Ale jsem odpovědný za život občanů na této městské části. Z toho důvodu budu hlasovat určitě pro. Děkuji, pan místostarosta Jaroš. Tak já jsem původně chtěl reagovat na kolegyni Drbovou, ale ono to je úplně zbytečné, takže vynechám. Zároveň jsem chtěl tedy, jak si, když už teda jsem nechtěl reagovat, tak jsem si myslel, že budu poslední, ale kolega vlastně nějak se přihlásil, tak doufám, že nebude tak velká kulturní vložka, aby to znova rozproudil bohatou diskuzi. Takže na závěr, já bych chtěl jenom říct, že samozřejmě je to kardinální otázka. Slyšeli jsme tady ty peripetie, které byly s tím procesem. Byla snaha ušetřit prostředky městské části Praha 13 na účet magistrátů. Nepovedlo se, můžeme si říct, že to budeme zkoušet budoucna, ale myslím si, že máme nejvyšší čas tedy rozhodnout a zodpovědně rozhodnout, zdali chceme opravdu nejenom jak se vizuálně předstírat, že děláme něco pro ty seniory, nebo neděláme. A samozřejmě já se budu snažit, aby jaksi to bylo zařízení, které bude široce dostupné, aby se působilo zároveň s péčí řádného hospodáře, to znamená, aby se neplýtvalo těmi prostředky, které by se daly využít pro ty seniory jinak a tak dále. Takže věřte, že rada se bude touto záležitostí ještě mnohokrát zabývat a bude tomu věnovat maximální pozornost. A zároveň děkuji tedy jaksi všem zastupitelům, kteří to, že postavíme ten, nebo pořídíme, stavbu pro seniory podpoří. Děkuji, pan zastupitel Pastrňák. Takže dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Jsem rád za udělené slovo. V první řadě bych se hrozně rád omluvil panu kolegovi Ludvíkovi, protože moje upozornění skutečně bylo míněno tak, že jeho problémy se stavebním odborem nemají nic společného normálně s domem pro pečovatelskou službou. A teď bych se chtěl vrátit k tomu, k té diskuzi, která tady proběhla. Rád bych se obrátil na představitele strany Zelených, protože já se tak nějak dobře pamatuji, že v minulém období, a možná před minulém období, co se pamatuje pan starosta a všichni, kteří tady za ty období seděli v tom zastupitelstvu, jsem pamatuju na to, že tady strana Zelených v podstatě neustále psala různé tisky, různé papíry a vydávala vyhlášení a na internetu, jak jsou schopni zajistit peníze, jaké všechny ty peníze seženou, jenomže my jako zastupitelé radní nejsme schopni ty peníze uchytit a s nimi normálně řádně nakládat. A teďka normálně poslouchám úplně pravý opak. Další věc je ta, že nechci sdělovat, kde zrovna to, ale já to rovnou řeknu, já mám firmu, mám ji po velice dlouhé spolupráci s porovníkama, mám v Řepích přímo v Borovněk, takže moc dobře vím, jak to tam chodí, jak to tam vypadá normálně, co tam je, tam mají tu Eldenku, mají tam i ty stacionář, mají tam v podstatě všechno, kromě té ženské věznice, kterou tam mají taky. Takže nikdy jsem nezaznamenal nějaký problém od těch lidí, že jsem s nimi mluvil o tom, že by neměli metro. No, že by byly nějaký periferie. A naopak, tam je nepředstavitelný boj se tam vůbec dostat. Jo. Další věc je ta, že diskuze o nějaký periferii a o tom, kde to je umístěný, uvědomujete si vůbec to, že třeba řada těch obyvatel, kteří by se tam dostali do toho domu, i právě se z té periferie dostali pro ně možná do velkého města. Ona ta Praha není jenom tady 13, 1, 2, to jsou i okrajové části, kam by se ty lidi dostali a pro ně by to možná bylo naprosté vysvobození a dostali by se v podstatě do středu dění, který pro vás asi tak pochopitelný není, protože jste tady zvyklí a představujete si, že tam že to musíte mít, já nevím co, jako nějaký cestičky vydlážděný takový, oni ty lidi by tam fakt nechodili, věřte tomu, já to vidím normálně u těch Borovně. No, oni budou rádi, když tam budou, když se o ně někdo postará. Další věc je ta, že jestli se nepletu, tak i u toho domu s pečovatelskou službou je v podstatě nějaká lékařská, je tam nějaká služba, jsou tam doktoři, takže by se něco stalo i s tím dotyčným, který tam bude, tak oni mu tam normálně zajistí to lékařské ošetření, nechají ho odvíct, pak se nechá přivíst. Já si myslím, že tady se dělá normálně opravdu ani ne z komára, nebo obráceně, tohleto. Že tu diskutujeme o něčem, o čem v podstatě tady není rozhodnuto ještě nic, ale už jak říkám, už tadyhle pomalu vybíráte normální povlečení na peřiny.
Takže pane starosto, jestli teda můžu, už jsem to dlouho neudělal, já bych fakt dal návrh na ukončení tohle bodu, protože to jsou diskuze skoro o ničem. Děkuji, nikoho již nemám přihlášeného, čili končím rozpravu, budeme hlasovat nejprve proti návrhy, které jsem tady zaznamenal, poprosil bych návrhový výbor, aby přednesl návrh usnesení. Takže návrh usnesení paní zastupitelky Drhové, bod 1 ukládá radě městské části, dále jímá se zástupci hlavního města Prahy o výstavbě domů pro seniory v Vystrachově ulici. A bod číslo 2 ukládá radě městské části pravidelně informovat zastupitelstvo o průběhu a výsledcích těchto jednání. Děkuji, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 33, nikdo proti, zdrželi se 2, bylo přijato a dále usnesení, tak jak je navrženo radou, úvodní usnesení po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 23, proti 12, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 7, poskytnutí individuální dotace na rozvoj sportu, dotace ve výši 600 000 na podporu sportovní činnosti, které jsou tu studenty, finanční prostředky, které máme, jsou určeny na takovéto činnosti. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 33, nikdo proti, dva se zdrželi, děkuji. Osmička, veřejnoprávní smlouva na poskytnutí dotace. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Janoš. Tak tento tisk samozřejmě, těch 43 tisíc už jsme jednou schvalovali na magistrátě, zbyly nějaké peníze, tudíž požádal jsem o částí, šel napravit finanční, takže proto je potřeba, jak si schválit ten dodatek. A samozřejmě je to, myslím, jasná deklarace rady, že rada se opravdu snaží schránit peníze, byť jsou to menší částky, kde se dá. Děkuji. Tak, děkuji. Dále do rozpravy nikdo se nehlásí, takže končím rozpravu, budu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Vynítka souhlas s přijetím dotace na projekt zateplení objektu kina Bidouly, souhlas s přijetím dotace, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 10, investiční záměr rekonstrukce objektu Ovčíháje na mateřskou školu. Je to podrobně popsáno v důvodové zprávě. Jedná se o objekt, který nám byl vrácen jako bývalé sportovní centrum Butovice. Dlouho jsme se rozhodovali v rámci porady vedení a koalice, jaký záměr by byl nejvhodnější. Každopádně vždy z toho vyplynulo, že ten objekt je potřeba zrekonstruovat. Že je v takovém stavu, že je potřeba prostě s ním něco udělat. Zvažovali jsme i variantu prodeje, ale v tom stavu a v té lokalitě by se to jevilo jako poměrně nevýhodné a zbavovat se majetku zase v takovéto lokalitě i jako neúčelné a ty peníze, které bychom za to dostali, by rozhodně nebyly tak významné, aby tu městskou část nějakým způsobem někam posunulo. Poté jsme zvažovali i možnost nějakého sportovního zařízení, ale těch sportovních zařízení takového typu je v oblasti městské části poměrně dost. Provozují je zejména soukromé firmy a domnívám si, že je provozují relativně dobře a městská část by asi měla suplovat něco takového, co běží normálně privátně.
tak z toho v zásadě vyšla možnost zrekonstruovat tento objekt na mateřskou školu pro ty nejmenší děti. Máte popsáno, jaký rozsah té rekonstrukce by měl být. Opět můžeme namítnout, že je to drahé, ano, je to za hodně peněz, ale prostě takhle to vychází. Nevychází to podle všech těch rozpočtů, které tam takto jsou navrženy. Já si myslím ale, že je dobré, že je možné na takovýto druh zařízení se sahnout na finanční prostředky z jiných zdrojů. O tom hovoří ty následující materiály 11-12. A i po dohodě bych si pak doplnil navrhnout ještě usnesení, možná bych tím tu debatu trošku pak zkrátil. Tam je schvaluje za A investiční záměr, za B uvolnění finančních prostředků a za C. V případě, že městská část neobdrží finanční prostředky dle bodu 11 a 12, projekt se nebude realizovat. Abychom věděli zcela jasně, že o projekt zájem máme, ale chceme tam do spolufinancování. Prostě abychom z městské části platili kolem 100 milionů za mateřskou školu, je skutečně hodně a tady navíc něco jiného jdou pro seniory, který nemáme, ale mateřské školy máme prostě celou řadu. Tohle je jenom zlepšení nějakého současného stavu o nějakou část. No, takže to je, řekl bych, k tomuto materiálu, víc vám hodím slovo, k tomu asi neřeknu a otevřel bych rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Záměr považuji za rozumný. Mám tady ale několik problémů. První je usnesení bod 1b. Tam je, ale vidíš, tady jsou ty uvahy dotací. Tak společný program Praha po růstu z hlediska 40 milionů korun. Dotace slyšíme, že 30 milionů korun. Máme žádat ale jenom úhrnu o 57,5 milionů korun. Tam se jako proč nežádáme o těch 250 milionů korun, který pohybí večer. Druhá věc, tady jak je přehodně demografická analýza, tak se uvádí, Praha 13 má celkem 79 511 obyvatel. Obvykle se uvádí 60 až 65 000, kde povedou děti. Tam se čím je ten rozdíl způsobený. A třetí věc, tady se mluví druhé strany. Tyto kurky byly demontovány a otočí zájem a prostor. A byl minulý doma. Doufám, že tady je uvádí, které potom způsobili. Děkuji kolegovi Zemanovi a dalším přihlášeným je kolega Bobisu. Takže dobrý den. Já chci za výbor pro výchovu vzdělávání říct, že podporuje tuto investiční akci. A potom druhá věc, co říkal pan starosta, že poslední, když jsem byl předseda majetkového výboru, tak poslední nabídková cena na odprodej nebo na koupi toho objektu byla v ohledně částce kolem 5 milionů korun, což já považuji za jakoby směšnou a prostě opravdu tyto peníze jsou nedostatečné, to znamená i já jako sám, jako zastupitel podporuji tento projekt. Děkuji a další přihlášen do diskuze je kolega Braus. Děkuji za slovo. Tak já bych tady chtěl říct za klub TOP 09, my jsme se tím projektem a tím materiálem poměrně podrobně zabývali a musím ocenit, jak velmi precizně a dobře je ten projekt připraven, že opravdu ten projekt je pěkný a dává smysl. Chtěl bych snad upozornit jenom na jednu věc, je tam dlouhodobý problém s fakultní základní školou Klukova, že tam není zrekonstruovaná jídelna a mnoho jsme diskutovali o tom, že by bylo dobré nějakým způsobem udělat společnou kuchyni pro teda fakultní základní školu a pro tu mateřskou školu, jelikož jsou 30 metrů od sebe. Vím, že ty dotační programy to příliš jako neumožňují, ale přesto dávám do úvahu radě, aby se nějakým způsobem tím zabývala a pomohla i teda té škole nějakým způsobem tohleto řešit. Je to poměrně urgentní problém. Jinak, co se týče ceny, tak ono obvykle, že v té soutěži dojde k tomu, že potom při výběrovém řízení by mohla být ještě snížena zhruba o 30%, to jde o to, jak proběhne výběrové řízení. Nicméně stejně prostě je to vlastně, chci shrnout to, že je to vlastně jediný způsob,
jak rozumně ten objekt zrekonstruovat a přitom nepoužít nějaké obrovské peníze ze strany městské části, takže klub TOP 09 tento projekt podpoří. Děkuji. Takže já děkuji kolegovi Prauzovi za jeho vystoupení, obzvlášť za tu část, kde pochválil radu za kvalitní přípravu materiálu. Mám taky jednu dobrou zprávu. Patrně zastupitelstvo schválí dotaci na ZŠU Klupova ve výši 17,5 milionů, což bude teda zase na nástavbu, ale budeme usilovat i další peníze. A prosím kolegu Dleska. Děkuji za slovo. Jak už tady zaznělo, nám se ten záměr líbí a líbí se i mě osobně a asi je to opravdu to nejlepší, co se tam dá postavit. Nicméně teď jsme to teda podmínili získáním té dotace, těch dotací VISBOT 11 a 12. Tak se chci zeptat, jestli máme promyšlené nějaké varianty v případě, že to nevyjde, co by se tam teda místo toho mohlo objevit. Děkuji. A kolegyně Pesníková. S tím, že proč teda těch 60 milionů, to znamená, jsou tam nezpůsobilé výdaje toho projektu v 47 milionů, že jo, 500. A tato částka vlastně musí být, já nevím, doplněna o celkové uhrazení ještě těch výdajů, které jsou jakoby spoluúčastí na tom projektu té městské části, takže tam je ještě navíc těch 8 milionů, 4,5 a těch 47,5. Takže vlastně v souhrnu to dává těch 60 milionů. My se k tomu musíme zavázat v rámci žádosti o těch grantech, to znamená, je to v těch dalších materiálech. Co se týká Chlupovky a jídelny, samozřejmě my postupně obnovujeme všechny výdaje nebo snažíme se žádat o nějaké příspěvky z magistrátu. Žádali jsme letos, v návrhu rozpočtu jsme nezaznamenali ani jednu jedinou jídelnu, ale obnovujeme tak, jak prostě přichází nebo jak se ty školy staví. Takže nejdřív je to Puncovka, Brdičková a postupně budou ty další školy. Já si uvědomuji, jednala jsem s paní ředitelkou, že ten stav v té Fingerce i vzhledem k tomu, jak je ta škola kapacitně naplněná, ta potřeba tady v nejvyšší době vstane. Ale zatím je stav takový, že alespoň jsme získali těch 17,5 milionů vlastně na dostavbu nebo na přístavbu té základní školy a tím by se měla jakoby zlepšit taková ta, řekněme tam, kapacita té školy, že by se uvolnily prostory pro školní družinu a školní družina by nemusela fungovat vlastně v prostorách tříd. Takže byly by tam 4 krásné nové učebny. Vzhledem k tomu, že o tuto školu je veliký zájem, takže proto jsme vítali těch 17,5 milionů, proč je nevzvičilo, když jsme takzvaně převáděny. Jinak na dalších možnostech, abychom podpořili vlastně získání těch peněz, zpracujeme. Pokud bude schválen rozpočet tak, jak je navržen, tak se tam počítá v oblasti školství, teda z magistrátních peněz zase s rezervou právě na tyto případy. Takže i hned po novém roce bychom zažádali i to ještě nějaký příspěvek v rámci toho budžetu prostě pro ty školy, který se tam objeví nějaký, co mám zatím informace, možná mě kolega Ludvík doplní, mělo by tam být zase nějakých 200 milionů v rezervě. A závěrem bych jenom ještě, jestli jsem na všechno nezapomněla, já jsem chtěla ještě poděkovat všem zastupitelům, kteří se zajímali o tento projekt. Zastavili se buď za mnou, nebo i za panem magistrem Mošovským a můžu říci, že jsme dlouhé hodiny strávili nad tímto projektem, takže i těm zastupitelům, kteří se o toto zajímali, bych chtěla moc poděkovat. Takže já děkuji kolegyni Plesníkové a další přihlášenou je paní kolegyně Drhová. Já budu velmi stručná, já jsem chtěla jen za náš klub říci, že i s těmi stanovenými podmínkami získání pokrytí vlastně části těch financí z dotací podporujeme tento projekt. Já děkuji paní kolegyni a přihlásil se ještě kolega Dlesk. Paní místostarostko, jak jste říkala, jestli jste někoho zapomněla, tak zapomněla na mě. Moji otázku jste nezodpověděl. Já jsem
otázka, zapomněla jsem, mohla byste zopakovat? Jo, jsem se ptal, protože jsme to podmínili, tu získání možnosti dotací, tak ty varianty. Další varianty zatím nemáme a budeme dělat všechno pro to, aby tam ta mateřská školka byla. Máme to rozjednáno, takže doufám, že to klapne. Děkuji kolegyni Pesníkové. Dalším přihlášeným je kolega Drábek. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já takové dvojjediné roli. Jednak jako předseda klubu ANO samozřejmě můžu říct, že náš klub tento projekt plně podporuje. A za druhé tedy jako předseda výboru pro evropské fondy bych v podstatě chtěl říct to samé, co říkala paní místostarostka Plesníková. Ve výboru jsme tomu projektu věnovali značnou pozornost ve spolupráci s odborem školstvím a samozřejmě výborem pro výchovu vzdělávání. A zároveň bych chtěl poděkovat i konstruktivní opozici, která se velmi na výboru snažila a dala nám dotazy a opravdu měla snahu se se vším seznámit. Teď hovořím o kolegyni Todlové. Takže děkuji za a takhle já bych si představoval práci opozičního zastupitele ve výboru. Děkuji. Takže děkuji, nikdo přihlášený, končím rozpravu, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Tak, bodem číslo 11 a v zásadě 12 je materiál, který s tím souvisí, nebudu ho nějak zahodlouze uvádět a otevírám rozpravu. A končím rozpravu. Kdo je prosím pro? Proti, kdo se zdržel? Všichni pro. Materiál číslo 12, taktéž. Podobný materiál, otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Kde prosím pro? Proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Bod číslo 13 je smlouva o poskytnutí podpory ze SFŽP na akci snížení energetické náročnosti pavilonu základní školy mezi školami. Vzhledem k tomu, že je hotovo, tak je třeba podepsat smlouvu ze SFŽP. Pan zastupitel Zeman. Takhle mám jediný dotaz. Ta částka necelých 100 000, to opravdu je takhle nízká je ta dotace. Není tam třeba nějaký překlep? Ne, je to takhle. Otevírám, dokončím rozpravu, budeme hlasovat. Kde je prosím pro? Všichni pro, děkuji. Bod číslo 14, to jsou standardní materiály, majetkové, věcné břemeno z predistribuce. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Všichni pro, děkuji. Bod číslo 2, uzavření smlouvy o smlouvě budoucí. Zase s Pražskou plynárenskou distribuce. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro, děkuji. Dalším materiálem jsou případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku. Otevírám rozpravu. Rozpravu končím. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 32, nikdo proti, 2 se zdrželi, děkuji. Bodem číslo 17, výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení na městské části Praha 13. Otevírám rozpravu. Končím pan zastupitel Zeman. Ta zpráva je obsáhlá. Kdyby bych se tam mohla dovolit, tak se nám jako na ní upozorujete, ale je ty platové podmínky našeho školství a zvláště pak pro pedagogické pracovníky zůstávají velice mizerné. Bohužel.
bohužel není v kompetenci nás, abychom to vyřešili. Dále se nikdo nehlásí, takže dám hlasovat, prosím, o zaznění signálu, kdo je pro, proti, zdržel. Pro 32, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Dalším bodem zpráva o plnění finančního výboru předkládaná kontrolním výborem. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Pro 31, nikdo proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat. Bodem číslo 19, žádost správcovské firmy IKON o změnu využití části finančních prostředků z prodeje bytových jednotek. Došlo tam k uspoření finančních prostředků a ty navrhujeme použít taktéž v oblasti školství na konkrétní věci, které tam máte navrženy. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Kdo je prosím pro, proti zdržel se. Pro 32, proti nikdo, dva se zdrželi, děkuji. 20. žádost Sdružení Flory účelová investiční dotace pro sport. Otevírám rozpravu pan zastupitel Lapáček, a pan zastupitel Krejčík. Děkuji za udělané slovo, rád to známilo, že jsem v dané věci podjatý pro účast v Sdružení Flory. Děkuji. Pan zastupitel Krejčík. Také dobrý den. Já vás zdravím všechny a to samé jsem podjatý. Děkuji, bylo nahlášeno, nicméně samozřejmě můžete hlasovat, takže o zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, proti, nikdo zdržel se 5, děkuji. Bodem číslo 21, souhlas přijetí dotace pro projekt zateplení objektu tělocvičny Kovářova. Taktéž jenom úprava v ceně, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je pro, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, tento otevírám, tento bod. Pan zastupitel Zeman, poté paní zastupitel Zadrhová. Dobrý interpelace na pana radního Hadramu, co se dělá pro bezpečnost občanů Prahy 3 a tvářit pana rozkoučení bezpečné strany zvláštního státu, respektive do věstu. Takhle, já bych jenom, abychom dodržovali jednací řád, zastupitelé samozřejmě mohou vznášet dotazy i na členy rady, takže jako asi ano, ale nevím, vzhledem tomu, že to není materiál předložený, tak nevím, jak bude pan zastupitel nebo pan radní reagovat, ale má samozřejmě slovo. Jo, každopádně, pane kolego, určitě víte, že my disponujeme městskou policií pouze jako část, to znamená jako Praha 13, tak hlavně město Praha. Městská policie, určitě víte, nedisponuje tajnou službou ani kriminální policii, která by tyto věci zjišťovala. Takže my plně spolupracujeme s státní policií, to znamená i na svém zasedání s IZS. Pokud bych měl informace, že by něco hrozilo, tak pochopitelně posílíme lidky tam, kde budeme požádány státní policií. Sám víte, že jsou posilovány lidky, které jsou v obchodních centrech, v různých kuzlech, ale prostě my nedisponujeme těmito informacemi a jsme plně závislí na tom, co nám řekne státní policie.
A děkuji. Dále následuje paní zastupitelka Drahová. Já mám interpelace, ale mám interpelace na pana starostu, takže bych byla ráda, aby byl tu přítomen. Poprosím písemně ještě. Dále pan zastupitel Murňák. No já teda, takhle, já si myslím, že tohle stav, ten stav, který tady teď on je, že se otevřou interpelace a všichni odejdou, tak to jako znamená co? No. Je prostě případ, že je absolutní znevažování jako tohle stavu bodu, který svým způsobem je jedním jako z ústavních nástrojů, jako vůbec je to podstatný bod jednání zastupitelstva a vím, že kolegové mají připravené interpelace a budeme to tady jako načítat do prázdného sálu. Takže mně to přijde, že opravdu tohle to není možné. A jedna z mých interpelací, kterou teďkom tedy načítám a prosím o písemné vyjádření pana starosty, proč nejedná zastupitelstvo v odpoledních hodinách, tak jak je to běžné, aby se právě mohla účastnit jednání veřejnost. Tady se na jedné straně je povzdech v tom posledním stopu, že vlastně veřejnost nemá zájem o jednání zastupitelstva, ale proč by sem chodila, když je to dopoledne a ve chvíli, kdy přijde na body, ve kterých se jaksi prezentují jak opoziční zastupitelé, tak bude následovat bod průzné, kde mohou vystupovat jako veřejnost, tak je tady prázdno. Takže to je první, kde žádám tedy písemné stanovisko. A druhé, to je vlastně podobné, tady mám zpravodaj pětka Praha 5, která byla dlouho brána jako jedna z nejhorších prostě radnic v Praze, tak tam mám dvoustránku, jak by měla radnice komunikovat s občany ve 21. století, tam jsou prostě vyjádření jednotlivých politických klubů, protože tam mají pravidelnou rubriku. Čili já se ptám, proč byla zrušena rubrika Fórum ve vstupu a kdy bude opět zavedena. Děkuji tedy za písemné odpovědi. Děkuji, samozřejmě na interpelaci vám bude odpovězeno písemně, já se dovolím poznámku vzhledem k tomu, že se zmínila Prahu 5, tak to já bych si tady zavzal, opravdu nebral. Technická poznámka, pan zastupitel Pastrňák. Děkuji za udělané slovo. Já bych se tedy tentokrát, já bych se hrubě ohradil proti chování paní kolegyně Drahové. A předpokládám, že se omluví tak, jako jsem se omluvil panu kolegovi Ludvíkovi, protože nezlobte se na mě, tady já, tady kolem mě sedící, jsme tady, jako my jsme pro vás něco. Tady je plno, zastupitelstvo je i usnášení schopně, vy řeknete, že to nikdo není, že to není nic, tak to mě jako docela zaráží. A krom toho se za nic nepovažuji, neboť jsem se stal včera dědečkem. Dobře, děkuji. Tady a gratulace přijímám v sobotu od 10 do 12. Tak dopoledne od 10 do 12. Paní technickou paní zastupitelka Osnedlová. Dobrý den, já bych jenom chtěla poprosit o věcnost a o trošku okleštění těch divadelních výstupů. Děkuju. Děkuji. Dovídám se, že se s vámi ztotožňuje. Míříte, myslím, do vlastního klubu, ale oni vám to odpustí. Paní zastupitelka Drahová, prosím, technickou. Já jsem chtěla jenom se ohradit, protože interpelace jsou směřovány na členy rady, radní vedení, teda převážně pana starostu. A myslím si, že je tedy slušné vůči nám všem, aby zrovna na interpelacích starosta a místo starostové byly. Děkuji. Podle jednacího řádu aktuálně zastupuji pana starostu. Mám na to pověření. Dále pan zastupitel Murňák, prosím. Dobrý den. Já bych měl tři interpelace. Mám řeknu teda první, že v září jsem požádal jako zastupitel o zvukový záznam z jednání zastupitelstva. Tato žádost mi byla odepřena s tím, že zvukový záznam slouží jen jako pomůcka pro zápis zasedání a jako ten skartován. Proč je tedy v jednacím řádu zastupitelstva uvedeno, že zvukový záznam je archivován v souladu se spisovým a skartačním řádem a je možné ho kdykoliv poslechnout v oddělení organizačně administrativní? Jak je tedy skutečně nakládáno se zvukovým záznamem po ukončení zápisu? Moje druhá interpelace je, že na minulém zasedání zastupitelstva jsem si dotazoval na legálnost zasedání výboru korespondenční formou. Na interpelaci jsem dostal písemnou odpověď, že tato forma zasedání je v souladu se zákonem.
Pro jistotu jsem tedy podal dotaz na odbor dozoru a kontroly veřejné správy ministerstva vnitra, kde mi bylo zodpovědně sdělo, že tento způsob jednání kolektivních orgánů územního samosprávného celku je nepřijatelný a je zjevně v rozporu se zákonem. Zajímalo by mě, zda městská část práv 13 bude respektovat tento právní názor. Ale třetí interpelace ohledně, že dne 21.5.2015 pan starosta odeslal dopis řediteli odboru evidence správy a využití majetku magistrátu hlavního města Prahy. Dvě věci stanoviska k neplatnému převodu části pozemku parcelu číslo 2860/151 a parcelní číslo 2860/152 všech katastrálním území Stodůlky v lokalitě Kolce Osmítová za účelem výstavby bytového domu nad jezerem stejnojmenou společností. Je dvajité, že platí usnesení Rady městské části Praha 13 číslo 309 ze dne 30.4.2007, která dává tomuto převodu souhlas. Přehled usnesení Rady na našem webu je, ale do tohoto usnesení uvedeno, že bylo revokováno usnesením Rady městské části Praha 13 číslo 0.528.2014 ze dne 15.12.2014. V tomto usnesení se v bodě 2 praví, že Rada městské části Praha 13 nesouhlasí s převodem uvedených pozemků z důvodu nepřijatelného zahušťování intraviánů městské části a zachování parkovacích míst v místě. Připomínám, že souhlas Rady městské části Praha 13 je podmínkou kladného stanoviska odboru dopravy městské části Praha 13 k tomuto převodu. Jaké je tedy aktuální stanovisko Rady k tomuto převodu? Děkuji. Takže paní tajemnice by teď odpověděla. Takže dobrý den, já začnu vlastně tou záležitostí Perola, tedy korespondenční formou. Korespondenční forma, tedy Perola, vlastně nevyplývá z žádné právní úpravy. Já samozřejmě znám stanovisko paní ředitelky Kostruhova, ředitelky odboru dozoru a kontroly, ale samozřejmě ten nástroj, korespondenční Perola, používá nejen tedy náš nadřízený orgán, tedy hlavní město Praha, mám tady samozřejmě k tomu písemný důkaz, ale i sekce státní služby, to znamená i státní služba používá nástroj Perola jako korespondenční. My samozřejmě tím, že tento postup nemáme v interních předpisech a je to výjimečná forma v případě, že všichni členové se shodnou na obsahu. Tudíž nejsou porušovány žádné demokratické zásady, protože stačí jeden člen, když by požádal, aby tedy jednání proběhlo, tak by proběhlo. To znamená, my nejsme v rozporu s tím stanoviskem, který předložila, nebo který máte od paní ředitelky Kostruhové. A tento nástroj opravdu je používán jak ve veřejné správě, jak v sekci municipální, tak i v sekci státní služby. Takže tolik k záležitosti Perola. Druhá záležitost, zvukový záznam. Já bych tady v této souvislosti chtěla říct, že zase vycházím z metodického pokynu ministerstva vnitra, kdy vlastně zvukové záznamy jako nevyplývají speciálně z žádného právního předpisu. My máme v našem jednacím řádu, že zvukový záznam se pořizuje v souladu se spisovým a s kartačním řádem. My tady vlastně do doby, než se provede zápis a než ověřovatelé tento zápis potvrdí, tak samozřejmě ty zvukové záznamy jsou archivovány a my samozřejmě v souladu se zákonem o hlavním městě Praze umožňujeme všem zastupitelům, aby mohli nahlédnout. To je ta vaše záležitost, kdy samozřejmě tuto možnost a to právo máte a vlastně vedoucí oddělení organizačního vlastně zajišťuje, abyste vy mohli nahlédnout. Takže tolik ke zvukovému záznamu. A ještě k tomu dalšímu dotazu ohledně pozemků, tak to bude odpovězeno písemně. Technicky pan zastupitel Zeman. Dostal jsem stanovisko pana Brňáka, navrhl jsem to do programu kontrolního výboru, ale většina odhlasovala, že to projednávat nebude. Děkuji za rozumnou většinu. Pan Jaroš. Já jsem tady zrovna přicházel, nevím, jestli jsem to zasekl úplně přesně. Vy jste říkal, že stanoviska rady jsou závazná pro vydání stanoviska odboru dopravy? Ne, odbor... Poprosil bych, když to není v souladu s jednacím řádem,
jestli můžu, aby pan zastupitel Morňák reagoval, ale protože je přihlášen s technickou, tak má slovo. Ne, odbor dopravy si vynadil, že chce souhlas Radek, aby vůbec vám mohl dát souhlas. To tady mám ten dopis. Bych chtěl vědět názor samosprávy, ale já bych asi nechal odpovědět písemně, abychom se tady nedopustili nějakého nonsenzu v interpretaci. No, pak bych si chtěl teda s technickou, teda, že ten záznam teda skartován není. Takže to mi bylo řečeno špatně. Že ten zvukový záznam skartován teda určitě není. Ve chvíli, kdy je pořízen zápis, tak je skartován zvukový záznam podle spisového řádu. Zvukový záznam se uchovává do doby popisu zápisu ověřovateli. Tak, ještě pan zastupitel Morňák. Jak se můžou teda podle toho jednacího řádu ty občané vůbec poslechnout, když je skartován? To mi není jasný. Mohou do doby, než je udělán zápis, ale důležitý je, co je psáno, to je dáno, čili důležitý je zápis, který je podepsán příslušnými ověřovateli zápisu. Zápis je udělán do sekundy a potom se nemůže být skartován a hlavně je to v tom skartačním řádu, je to vlastně jako zvukový záznam je jako normální dokument a když zastupitel se má být 10 let uchován podle skartačního plánu. Novelizovaný spisový řád o tomto nehovoří, čili je platné to, že ve chvíli podpisu ověřovateli je skartován zvukový záznam. Pan zastupitel Petřiček. Děkuji za slovo, já už jsem to vyžádal písemně. Děkuji. Já děkuji, pan zastupitel Nejedlý. Dobrý den, děkuji. Já bych teda jenom rád ještě zkrátka vyjádřil dvě věci. Jestli ty technické bychom mohli používat opravdu jako technické. A zároveň teda jsem trošku překvapen, že se 7 dní po zastupitelstvu skartuje jeho zvukový záznam. To mi přijde, že v kontextu toho, jakým způsobem jsou nějaké principy transparence vnímané jako posilování demokratických praktik různých orgánů, tak bych možná apeloval, jestli toto máte řešeno nějakým svým vnitřním předpisem, tak abyste ho upravili. K mé interpelaci, já bych rád interpeloval, myslím si, že to bude gestčně k panu Hošnovi. A to se týká interpelace agendy 21. A já jsem rád, že tady proběhlo to slyšení, už mě to bylo v listopadu, myslím, že to bylo pozitivní. Nicméně, myslím si, že je docela důležitý na této věci pracovat dál, protože myslím si, že na to, že to byla taková událost, tak mohlo určitě být víc občanů přítomných a z těch pár, kterých přišlo, tak určitě měli zájem o tu agendu. A chtěl jsem se teda zeptat, jakým způsobem, jaký je plán pro příští rok v této oblasti, jakým způsobem se plánuje navázat na tento zatím jednu událost. A pokud byste mi mohl třeba písemně dát, jestli máte nějaký už plán, tak bych to rád věděl. Děkuji. Tak já jenom k agendě 21. Bylo to, reklama byla ve stopu, na webu, v kabelové televizi, jinam se to nedostalo, byť jsme to dávali i jako tiskovou zprávu. A ohledně výstupů z agendy 21, tak asi, protože to sledujete, například velmi dobře víte, že z té agendy vyšlo, že nejpreferovanější je právě dům pro seniory vzešlý z agendy 21 a vy jste hlasovali proti. Takže mimo jiné jeden z výstupů byl, aby byl dům pro seniory. Takže to vám odpovídám na ty výstupy. A potom ještě ohledně toho zvukového záznamu. Takže já vám budu citovat jednací řád. Společně se zápisem z zasedání zastupitelstva se archivuje prezenční listina s vlastnoručními podpisy přítomných členů zastupitelstva a dalších osob v závorce hostů. Úplné texty předložených materiálů a návrhů usnesení, pozměňovacích návrhů, přehledy o hlasování členů zastupitelstva k jednotlivým bodům programu, výstup z hlasovacího zařízení, texty písemných dotazů členů zastupitelstva, interpelací a jiných dokumentů, které byly předmětem jednání. Originály těchto dokumentů jsou archivovány v organizační administrativní oddělení odboru kanceláře starosty. O zvukovém záznamu tam není ani slovo.
technicky pan zastupitel Zema. Jo, a bude odpovězeno písemně ohledně těch termínů a dalších věcí, tak jak jste požadoval na agendu 21. Pan zastupitel Zema technicky. Ty agendy 21 by bych měl nějakou jednu prozbu. Ono, bývá dobrým zvykem, programa taky trošku rozpočet z dola, a pravda agenda 21 by některé ty opatření z nich by měly být prostě v rámci participace člověků akceptovány. Samozřejmě jsem rád, že ta největší priorita pro seniory byla dneska schválená. Děkuji. My samozřejmě v závislosti na financí se snažíme, tak jak jste správně řekl, to akceptovat, ale když tak mi jde, že je potřeba parkovací dům na pozemku XY o 300 místech, tak byť bychom rádi, tak nejsme schopni samozřejmě tento požadavek splnit. Technicky ještě pan zastupitel Moňák. Mě by zajímalo, jak jste se nějak ten jednací řád teda měnil, protože tady paragraf 20 to říká prostě, že zápis bude pořízen do 7 dnů od skončení zasedání a spolu se zvukovým záznamem vložen organizačně administrativním oddělení oboru kanceláře starosty, kde bude občanům na požádání k dispozici. Tak by si z něho mohl pořizovat výpis. Zvukový záznam se archivuje podle spisového rozkratačního plánu spisového řádu úřadu městské části práva 13. Ještě teda poprosím pana magistra Proška. Pane zastupiteli, jste ocitoval jenom kousek, to je ten paragraf, myslím, 21 odstavce 2. Tam se ale hovoří o tom, že po dobu 7 dnů se ten zvukový záznam uchovává, a to pro určitý účel. Ale to, co se archivuje, je uvedeno i tenže paragraf, ale v odstavci číslo 6. No, a není možné si zaměňovat uložení z archivací či z archiváliemi, ano? Děkuji, pan zastupitel Mareček. Já se chci zeptat, všem nám na stůl distribuován materiál, který zní pročtejme, žádný zástupci veřejnosti nechodí na jednání zastupitelstva. A je podepsán zástupci veřejnosti, tak se chci zeptat, kdo je ten zástupce té veřejnosti, protože je tam spousta věcí, které je nepravdivý. Takže jenom kdo nám to dal? Je tady zástupce veřejnosti, který rozdal tyto materiály? Nevidím, takže to je moje odpověď. Pan zastupitel Jaroš. Tak děkuji, pane starosto, já jsem měl tady podobný jaksi dotaz, protože já nevím, jestli to můžeme říkat pamflet, nebo anopis, nebo tak dále. Tak se mi to taky dostalo na stůl a taky by mě strašně zajímalo teda ty zástupci veřejnosti. Jo. To, co mě samozřejmě mrzí, že tyto pamflety se píšou, když samozřejmě radnice se snaží být maximálně otevřená a myslím si, že je. Já bych v této souvislosti chtěl poděkovat panu zastupitelovi Hošnovi jako předsedovi agendy 21 za to veřejné projednání, kterého bohužel jsem se nemohl zúčastnit, nebo jsem byl nemocen. A chtěl bych všechny, jak kolegy zastupitelé, tak širší veřejnost ujistit, že samozřejmě kolega Hošna v těchto bohulibých veřejných projednávání bude pokračovat. Potom smutné je především pro určitou část opozice, že pak těchto veřejných projednávání se účastní absolutní minimum občanů. Ačkoliv, jak už říká pan starosta, to bylo široce prezentováno v tom, co radnice má k dispozici. To znamená, ať už je to tedy jaksi, může to zadat do televize, do stopu a tak dále. My nevíme, co už bychom měli dělat víc. Pro nás osobně to asi znamená to, že tedy radnice nebo rada městské části dělá dobře svoji práci, občané jsou s ní spokojeni a proto jaksi se neúčastní těchto projednávání. Jiné vysvětlení proto nemám. Děkuji. Tak technicky pan zastupitel Pastrňák. Já děkuji za slovo, nerad nech, aby to bylo zase, pojmu to jako nějaké kamerní vystoupení. Jo. Ale kdyby náhodou tady někdo zjišťoval, kdo jsou ty zástupci, tak mě by daleko víc zajímalo, jaký veřejnosti, jako jakou veřejnost zastupují. To by mě zajímalo daleko víc. Tak děkuji kolegovi Pastrňákovi. Doufejme, že někteří, jak si, pokud jsou zde přítomní v sále, jim to vyřídí. A příště přijdou. Kolega Mareček se hlásí s technickou a pak bych chtěl vystoupit paní tajemnice. Takže kolega Mareček. Já musím pokračovat, jelikož jsem byl upnut. Ano, chtěl jsem říct to, co kolega Pastrňák, to byla moje první věc, ale když už jsme to teda načli,
Mám zde dvě velké věci, které mě teda trošku zaujaly. A sice první, že vedení radnice se zbavilo za zlomkovou cenu svého řádného miliardového majetku a prodalo byty jejich nájemníkům. Já si to zastupitelstvo pamatuju a dokonce mám takový pocit, že jsme hlasovali jednomyslně. Myslím, že jeden se tam zdržel. A druhá věc mě zaujala. Vedení radnice organizuje veřejná fóra v rámci pochybné takzvané místní agendy. Tak jestli už je i místní agenda pochybná, mimochodem, což agenda je pod záštitou OSN, takže vlastně pochybní jsou všichni. Tak já děkuji kolegovi Maričkovi, tady kolegyně Plesníková ještě našla gramatickou chybu v jednacím řádu místo řádně, ale dobře. Kolega Zeman s technickou. Mám za to, že byty se prodávaly poměrně draho a že ne všichni si je byli schopni koupit. Samozřejmě třeba vešel obsazený byt, ale obsazený byt. Obsazený byt má vždycky nižší hodnotu. Děkuji kolegovi a předávám slovo paní tajemnici. Tak kolega Košná. Já jsem chtěl reagovat na kolegu Nejedlého, děkuju. Já jsem z toho veřejného fora měl obdobný pocit. Myslím si, že ještě větší zájem byl potom vyjádřen v té internetové diskuzi a v tom internetovém hlasování. Tady je zřejmé, že prostě ty nové nástroje z hlediska účasti prostě participace občanů na správě jsou daleko, daleko atraktivnější než to prezenční projednání. Nicméně samozřejmě budeme v tom pokračovat. Dohodli jsme se s paní tajemnicí, posílili jsme tým vnitřní struktury radnice o nového koordinátora místní agendy 21 od 1.1. Jinak, co se týká toho plánu činnosti na rok 2016, tak to budeme projednávat na tom první výboru, který budeme mít v lednu příštího roku. A samozřejmě já vám po tom výboru vám také písemně odpovím, a jinak samozřejmě na tom výboru jste zváni, můžete se přijít podívat. Děkuji. Děkuji kolegovi Vlšnovi, mezitím se přihlásil kolega Bobisu. Takže dobrý poledne. Já jsem se toho zúčastnil, toho fóra, a musím říct, že mě docela fascinuje, když tady někoho naši opoziční zastupitelé říkají, že nečísla veřejnost, nepřišli. Oni nečísli oni sami. Já musím říct, že jsem tam zašel, aby mě někdo nepletl, dva opoziční zastupitelé, kteří se přišli na to fóru podívat. To byl pan Jedný a myslím pan Zeman. A já myslím, že už tady nikdo jiný další. Já bych chtěl pan Petříček, tak se omlouvám. Takže ti, co to nejvíc kritizují, se samozřejmě ani nenamáhli přijít se podívat, tak to mě docela fascinuje, ale tak to je na okraj. Děkuji. Takže děkuji kolegovi Bobisudovi, nevidím nikoho přihlášeného, takže ukončuji diskuzi, bodu diskuze a prosím ještě o slovo paní tajemnici. Já jsem vlastně tady vedle toho piana jsou umístěny tři takové obrázky. Ráda bych vás informovala o tom, že jsme získali národní cenu kvality v programu Start Europe. Byli jsme první a jediní v republice, kteří prošli tímto systémem kvality. Další cenou, kterou jsme teď získali, je cena v oblasti e-governmentu, je to masterclass a je tam také vyvěšená, tady mám ještě takový předmět. Já jenom v této souvislosti chci říci, že vlastně evropské projekty, které jsou zpracovávány a děkuju svému oddělení e-governmentu a evropských projektů za skvělou práci, protože připravit ty věci, monitorovat, připravit tak, že vlastně dnes jsme schopni do těchto projektů se hlásit, tyto projekty i získávat a hlavně procházet složitými kontrolami a audity, protože vám musím říct, že vlastně k jednomu projektu se vážou třeba 4 kontroly z různých úhlů pohledu. A z této ceny mám velikou radost. Jsme jediná městská část v Praze, která má dnes 3 národní ceny kvality. Jsou to nejvyšší stupně. Není to jenom CAF, Common Assessment Framework, systém kvality, ale my jsme získali zlatý stupeň, máme CSR. My se snažíme jako úřad vlastně i těma systémama kvality podpořit ty věci tak, aby jsme získávali i vlastně evropské projekty. Co mě bolí a mrzí, že hlavní město Praha není schopno předložit zejména třeba v Polorusu projekty jako Praha, aby jsme se my třeba mohli ještě přihlásit jako partneři. A to, co tady padlo, ta podpora i ekonomická malých městských částí,
kteří nevykonávají výkon přenesené působnosti na nás, vlastně teďka budou padat další záležitosti, bude se rozšiřovat statut. Padá místní příslušnost u pasu, to znamená, nám tady vlastně po novém roce přibyde lidí. A je pravda, že ty velké městské části, ty velké úřady, vlastně jsou touto legislativou vlastně zatěžovány mnohem víc. A na druhou stranu jsou dnes podporovány malé městské části, které vlastně tento výkon nepřinášejí. Takže z těchto cen mám radost a jsem ráda, že jsme vlastně i pro městskou část, i jako úředníci, měli možnost tyto věci připravit. Jinak validátorka, která vlastně validovala ten poslední projekt, tak tam ještě uvidíte třetí obrázek a to je evropské ocenění. Děkuji. Já bych chtěl poděkovat paní tajemnici, protože to je zejména její zásluha a celému týmu těch, kteří se na tom podíleli. Chtěl bych na druhou stranu říct, že my se nespokojujeme pouze s cenami takovéhoto typu. My se snažíme zabrat co největší prostor, čili dokonce jsme ocenění radnice zavřeno. Takže my se opravdu nesoustředíme pouze na jednu věc, ale opravdu na široké spektrum těchto ocenění. V tuto chvíli bych tedy ukončil dotazy a interpelace, otevírám bod různé, v kterém bych vám rád popřál krásné svátky. Máte každý u svého místa takový drobný dárek a chtěl bych vás všechny pozvat na zítřejší vánoční večírek v Kulturním domě Mlejn. Děkuji, přeji krásné svátky a končím dnešní zastupitelstvo.